Stop. Zapni. Tak, takže začneme. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem výkonného výboru, mlčeného výkonného výboru, který má na starosti hlavního záchrannou službu. Já vám tady pustím tu prezentaci a samozřejmě slovo předám hned Martinovi Kršňákovi jako prezidentovi HZS a on ať si to dál řídí. Tady máme program dnešní schůze. Martin, je to tvoje. Děkuju. Tak já vás tady vítám všechny. Já jsem rád, že jsem se sem nějak to dostal, děti mi pomohly, tak je to fajn, aspoň se můžeme takhle, že se můžeme sejít. Trošku je to takový, kdy mi to schází ten, jako ten osobní kontakt, protože prostě to má i ten sociální rozměr a snad se to třeba příště povede, bude to už lepší, ale nedá se nic dělat. Děláme schůzku takovým způsobem. Jenom se zeptám, jsme teda usnášení schopný, Martine, můžeme přijímat nějaký? Můžeme. Můžeme, dobrá. Takže já jsem tady napsal nějaký program schůze. Na začátku bychom teda měli, bych chtěl teda shrnout tu sezónu 2020 a 2021. Pak bychom si něco řekli o stavu členské základny, kterou máme, kolik máme členů, jaký jsou potřeby teda do školení a tak dále. Pak bych vás poprosil o vaše zprávy z vašich krajů, tak jako vždycky. Pak bychom si popovídali o hospodaření, o stavu finančních prostředků. A pak tady mám teda za šestý takovou věc, kterou jsem teďka konzultoval s Martinem Souškem, do toho, že já jako jsem dost zaneprázdněný pracovně a rozhodl jsem se prostě na funkci, kterou dělám, rezignovat nebo předat ji někomu, kdo bude mít víc času a se tomu věnovat a tuhle tu komisi posune dál. Já prostě už jako víc času tomu dát nemůžu, takže bude následovat teda volba nového náčelníka HZS. No a pak bychom teda měli podiskutovat o změně směrnic, o tom, co jsem já chtěl udělat a neudělal a pobavit se o tom, jestli to teda vůbec budeme realizovat nebo ne a jestli je to správný a účelný. Pak bychom teda měli naplánovat školení na příští rok, protože nám spousta členů jim končí platnost licencí. Zaznamenal jsem poměrně velký zájem o nových členů, takže si něco řekneme o tom, kde a kdy bychom teda měli školit. To je tak nějak na úvod. A tak pokud bych měl teda shrnout tu sezónu 2020 a 2021, tak v roce 2020, jak víte, se toho moc neudálo. Ten byl takový dost nešťastný ten rok. Takže tam v podstatě není moc co komentovat. Letošní sezónu už to bylo trošku jako lepší. Podařilo se udělat dvě školení. Jedno bylo na Lipně, jedno bylo v Pardubicích. Já bych tady chtěl poděkovat Honzovi Tláškovi a Radkovi Satranskýmu za aktivitu a za snahu, za organizaci toho školení, protože to není úplně, úplně jednoduché to dát všecko dokupy a to školení udělat tak, aby bylo smysluplné. My jsme se snažili v těch Pardubicích udělat po dlouhé době i školení praktický, takže jsme si to rozdělili na dopoledne, odpoledne. Dopoledne jsme byli na učebně, odpoledne jsme jeli na vodu a tam jsme teda převraceli obtíka.
Myslím si, že to bylo zajímavé, co jsem takhle jako s těma lidma mluvil, tak bylo to asi něco zajímavější, než sedět až do odpoledne na učebně. Někdo ty lidi, bylo to takový různorodý. Jo, jasně, když jsou tam lidi, kteří jezdějí a mají tu praxi, tak pro ně tam nebylo nic moc novýho, ale kluci, který začínají nebo tolik nejezdějí, tak si myslím, že jim to dalo spousty různých postřehů. Na té učebně jsme tam měli šikovnou zdravotnici, takže ta tam přinesla tam tu andulu. Kdo chtěl, tak si mohl zkusit dechání a masáž. Takže myslím si, že to bylo dobrý i ty kluci si... Bylo to i jako pro civilní život dobrý. Vlastně si mohli ten nácvik udělat a hodí se to nejenom v jachtingu, ale i v běžném životě. Na té vodě potom jsme tam měli obtíka a převraceli jsme ho a myslím, že to mělo to smysl a já bych v tom teda pokračoval, pokud tam bude vůle. Je to trošku problém to zorganizovat, nebo organizační problém vůbec jako takovej, protože je potřeba k tomu vícero lidí a taky je to závislý od počasí, kdy jako ne vždycky úplně, když potom leje, tak se to blbě realizuje, že jo. Tak. No, tak abych nezabíhal do podrobností, takže ten rok 2021 už byl trošičku lepší. Já jsem se pokoušel v průběhu toho roku navázat spolupráci s hladinovou záchrannou službou. Sliboval jsem si od toho víc, bohužel to nedopadlo úplně, nejsou z toho žádný konkrétní výstupy. Já jsem měl jednání... S vodní záchrannou službou. S vodní záchrannou, pardon. Takže jsem měl jednání v Praze s Davidem Smejkalem, pak jsem ještě na Mlejnech jsme o tom hovořili s Ježišmarja. Teď si nespomenu jméno, a to je jedno. S tím Davidem Martin Šrahulek. Martin Šrahulek, ano. Tak tam to dopadlo v podstatě, takže jsme se domluvili, když potom došlo na konkrétní plánování, tak to začalo trošku skřípat. Já jsem naplánoval školení s nima na termín, když jsem vlastně s tím Davidem Smejkalem o tom hovořil někdy v červenci, tak jsme tam naplánovali školení, nebo dal jsem termín a pak jsme zjistili, že se to teda kryje s tím Lipnem. Takže jsem to zrušil, chtěl jsem to posunout dál, ale tam už se to potom bohužel nepovedlo. Byl tam trošku problém v komunikaci a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Otázka je do budoucna, jestli teda s nima nějakou spolupráci budeme rozvíjet, anebo se spolehneme na sebe, na vlastní síly, na vlastní členy a o tom bych chtěl ještě potom dál teda v té diskuzi pohovořit, jestli by nemělo smysl se zamyslet nad tím, abychom si vytvořili nějaký portfolio z vlastních jaksi školitelů, který by se v tom aktivně vzdělávali a byli bychom soběstační a to školení si zajišťovali sami a vlastně i ten a nějakým způsobem bychom zajišťovali rozvoj, to znamená ty lidi by procházeli pravidelným školením, ale k tomu se ještě dostanu. Tak, takže to je k tomu roku 2000,
21. To, co jsme teda ještě vylepčili trošku, tak ve spolupráci s Martinem Souškem jsme zavedli místo starých kartiček nový plastový, takže v současné době už teda běží to, že funguje to, že vydáváme plastové kartičky, které jsou trošku reprezentativnější než ty, co byly v těch fóliích zavařený. No a to je víceméně k tomu roku 2021 všecko. Pak se dostaneme ještě k tomu hospodaření, ale o tom později. Tak, já bych vás teda poprosil o vaše zprávy z jednotlivých krajů, tak jestli třeba můžeme začít u Honzy. Takový si svůj program schůze. Já mám, že máš tam zprávu o členské základně AZS. Takže jestli... Jo, pardon, tak to jsem tady přijel. Jasně, takže já bych tě, Martine, poprosil o tu prezentaci, děkuju. Takže... Máte tady, vidíte tady počty členů. Když jsem se díval na ty dosluhující členy nebo ty potřeby školení, tak nám z toho vypadává, že pro příští rok bude potřeba vyškolit, zorganizovat školení v Praze, v severních Čechách a na Moravě, v Brně. Jo. Já jestli můžu zase Martěl z toho skočit, já myslím, že Brno není úplně ten cílený místo, samozřejmě může to být Brně, ale prioritou by byly pro nás na příští rok určitě kraje 22 a 24, to znamená Olomoucký kraj a Ostrava, pardon. To znamená, že asi by bylo dobré to třeba vymyslet někde na prostředku, někde mezi tím. Brno v zásadě má na příští rok končí licence jenom jedna. Jo? Nemusí to být Brno, může to být klidně opravdu posunutý někam nahoru, na sever nebo na Olomoucký kraj nebo někam. Jasně, tam pak bude záležet na tom, kde by to teda mělo probíhat. Možná pokud by se podařilo udělat tu spolupráci s tou vodní záchrannou službou, tak potom třeba Mlýny by byly nejvhodnější pro tu Moravu, ale to je otázka, jak se potom domluvíme. Jo. Já si do toho můžu vstoupit za Jihomoravský kraj, tak obecně sice mě končí jenom jeden záchranář, ale mám zhruba 8 až 10 na Jižní Moravě, kteří potřebuji nově proškolit, především z řad trenérů, takže určitě i Jižní Morava má nějaký požadavek a z tohoto pohledu je otázka samozřejmě bavit se dál o tom, do jaké míry případně se mám domluvit, nebo to mám nějak začít řešit s Martinem Šarhulkem a využít to jejich školící středisko na Mlýnek. Já ještě radím, jestli o tom můžu, až bude zpráva těch jednotlivých náčelníků krajských, tak já si budu psát určitě čísla, poznámky, kolik mají, jestli mají nějaký povědomí o počtu jakoby nových zájemců, protože samozřejmě to pak je důležité i k tomu doplnění do těch čísel, které máme teď napsané v tom slouci licence konec 2022, tak samozřejmě o to pak vlastně se ty čísla budou navyšovat. Jo, takže to bych poprosil ty náčelníky, aby si to když tak připravili, jestli to mají samozřejmě ty odklady nějaký povědomí o tom, a aby jsme pak byli schopni vlastně najít nějaký ideální místo, kde to udělat. Děkuji, Martine, pokračuj. Takže tady asi není potřeba tuto tabulku nějak dál komentovat. Takže nejaktivnější záchranáři. Takže já jsem, tady asi by bylo potřeba říct, že máme nějaký, jak tomu se zase dostaneme, nějaký budget, který nám zbyl. Nejaktivnější záchranáři, ty bych chtěl odměnit určitě z toho, co nám zbylo, takže
o tom se ještě pobavíme. Těmhletím lidem bych chtěl hlavně poděkovat za jejich angažovanost, aktivitu. A tady k tomu zase není víc moc co dodávat. Já jestli na to směřu, já bych tomu měl. Určitě, když se podíváš na ten seznam, tak je to vlastně 100% rozhodčích. Z toho mi vyplývá, že je chyba těch záchranářů, kteří jezdí z řad trenérů, že oni si nepíšou tu aktivitu na webu sami. Jo, že rozhodčí se za ty aktivity dostává automaticky pomocí systému rozkontrolu, když to ty trenéři, kteří tam jsou, tak v nějakých výjimečných případech se tam dostanou do toho systému přes race control, ale ve většině případů nejjednodušší je, když prostě si tam napíšou tu žádost té aktivity vlastně přímo na webu svazu actingu a tím pádem by se to asi trošičku měnilo ten počet. Jo? Že věřím tomu, že třeba jako Pavel Švarců z Čiku jako trenér na té vodě možná víc, než že ty body vlastně představují u těch záchranářů představují početní na vodě. Jo, při závodech. To znamená, že v ten moment mi z toho vychází, že jasně radím skladávě prostě 48 dnů někde na závodech, ale věřím tomu, že takovej, říkám, třeba Pavel Švarců strávil na té vodě určitě třeba, nevím, 30 dnů za ten rok určitě s dětma a tím pádem už by měl být někde v prostředku tohletoho seznamu. To máš pravdu, nicméně mě nenapadá způsob, jak to měnit, jo, tohleto, pokud se tam ty lidi nenapíšou, tak s tím... No, tam nejde o to měnit, nejde o to měnit něco, ale spíš apelovat na ty naše náčelníky, aby v rámci nějaké školení nebo pracovní, co mají, jestli mají nějaký, že se s těmi lidmi potkají, tak prostě na to upozornit, že vlastně ten systém to umožňuje si tam tu aktivitu psát jakoby sami. A aby jsme vlastně měli přehled o tom, kdo opravdu je aktivní a kdo na té vodě tráví s těma dětma, i když to není rozhodčí, ale prostě tráví s těma dětma a řeknu neskutečný množství času, jo. Že jo, Roberte, třeba? Mm-hmm. Jo. Já na to upozorňuji vždycky, ale je to vždycky na těch lidech, jo, jestli si potom po závodech tohle to píšou nebo nepíšou. Samozřejmě ano, já jenom na to jenom říkám, apeluju na to jenom, aby ty náčelníci si to uvědomili a snažili se to přenášet dál na ty svoje ovečky, to je celý. Jo, určitě, to je asi jediný způsob, jak s tím něco udělat, no, jinak to prostě... Já jestli můžu tady k tomuhle z tomu jedna taková věc, která nás možná čeká do budoucna. Teďka, tak jak je vidět, ta aktivita se tam dostává především přes ten race control, to znamená v momentě, když ty trenéři vyplňují nějakou tu nějaký ten formulář F23, tak se dostávají ty informace k těm rozhodčím, kteří to dají do race controlu. Nicméně je potřeba si uvědomit nebo mít na paměti to, že race control nám bude 31.12.2022 končit a po tomhle tom termínu tenhle nebude. Budeme to řešit nějakým jiným způsobem, to se řeší v rámci komise rozhodčích, nicméně ten nový systém nebude fungovat tak, jak teďka, že by tam jakoby ty záchranáře rozhodčí mohli dávat jakoby přímo nejspíš, takže to je věc ještě tady tohle z toho, jak dořešíme, nebo jestli bude nějaký požadavek na toho na hladinou záchrannou službu, ale určitě bych doporučoval přemýšlet na tom tak, aby ti záchranáři si to evidovali pokud možno sami a nepřenášeli tuhle tu povinnost v úvozovkách na někoho jiného. A já chápu, že záchranářům by se to líbilo, ale pokud se na to dívám z pozice rozhodčího, tak nevím, proč já jako rozhodčí bych měl evidovat a obcházet trenéry a zjišťovat, kteří trenéři byli a nebyli na závodech, abych je někam zapisoval. No, tak to jenom jakoby celý ten systém je potřeba nějakým způsobem jakoby domyslet a je to věc prostě. Příští rok to ještě bude fungovat tak jako letos, ale ten následující rok už to takhle fungovat nebude, takže máme minimálně rok na to přemýšlet o tom, jak ten systém vylepšit, aby se to tam dávalo optimálně. Dobrá. Tak. Školení HZS 2000. Takže to vlastně... Jo, ještě se k tomu asi dostaneme. Tý zprávě jednotlivých náčelníků krajů. Tak a teď by asi jsme se měli vrátit zpátky k tomu programu a dostat se teda zpátky na zprávy z jednotlivých krajů a informace náčelníků, že hospodaření je pak někde jinde až. Jo? Jasně. Tak já bych poprosil... Počkej, já ti tady pošlu tenhle ten seznám, ať máš
víš, koho oslovovat a... Jasně. Tak to vezmeme od začátku. Pepíkem Kábou za kraj 11. Pepo, máš slovo. Jo, děkuju. Já mě jenom strašně mrzí, ta činnost se pochopitelně snížila tím covidem bláznivým, takže nějaký ty problémy byly, ale to je a až se toho zbavíme, jak to přestane. Ale mrzí mě, že třeba já mám 54 lidí, jo, a z toho vlastně ta aktivita, která je, nebo vůbec kdo někdy sloužil, tak je 23. Jo, a ty ostatní se vezou. A já už jsem to říkal na minulých zprávách, že vlastně my jsme se dostali do situace, kdy máme spousta lidí, kteří jsou jako záchranná služba, hladinová, ale v životě ji nedělají. A dělat ji nebudou, protože oni to potřebují jenom proto, aby mohli na vodu a aby si mohli tam kaučovat svý děti, což je úplně někde jinde. To ať mají jako trenérský ten, ale ne takhle, protože stává se to, že na závodech to začne foukat, tak většina z těch záchranářů, z těch, co nejsou jako vyloženě záchranáři, tak se sebere, stáhne si svoje dítě a končí. No. Mě strašně mrzí to, že fouká to ještě na vodě se ještě asi, já nevím, 5-10 lodí a žádný záchranář tam není, protože ty lodě zkrátka nikoho nezajímají. To se nedělalo dřív a vždycky se záchranáři šli vždycky úplně poslední na vodu. Ano, stáhli lodě, stáhli svý lodě, to chápu, ale jeli tam zpátky do pole a stahovali další lodě. To myslím, že v tom je systém toho záchranáře. Ne v tom, že si stáhne svoje lodě. Na to je tam trenér, ten si tam dělá tyhle věci, ale my jsme záchranáři pro ten závod. Takže si myslím, že bychom měli tohleto, o tomhle to nějak pouvažovat a opravdu se na to trošku zaměřit jako náčelníci, protože je mi líto, když tam potom to dítě někde bojuje a nikdo tam není a já jdu, mám 4 lodě navázaný a nemůžu ho vzít, protože už jenom kam dát. A nikdo tam není. Že? Tak to je tohle, co bych já asi k těm té organizaci té záchrany na vodě teda, jo. Jinak to školení, co říkal Martin, na to převracení, to jsme pravidelně dělali, letos jsme ho nedělali teda, protože ty podmínky jsme na to neměli, ale děláme to a to je opravdu velmi dobrá věc, protože ty záchranáři se naučí pracovat s tou lodí a pracovat s dětma. Není problém přijet s dítěti a vyhodit ho a dát do člunu a odvezou. Ale je třeba, aby to dítě se naučilo. Za prvé se nebá toho té vody, jo? A tu záchranu provádělo vlastně s tebou nějak, nebo s tím záchranářem. Já nevím, jestli to říkám dobře, protože už jo, to je taková ta... Druhá věc, kterou bych chtěl, určitě si myslím, že by bylo dobře, já to dokonce někde mám, ale ještě jsem se k tomu nedostal toto, napsat nějaký takový pamflet, kde by bylo chování záchranáře teda, nebo jsou tam dva, lepší je dva, teda na čeru jsou, aby se vědělo, co se má dělat postupně. Jo, protože už jsem se sešel s tím, že přijel záchranář, který naložil děti a hotovo. Nejde o to, že naložil, ale jde o to, že vůbec nemusel nakládat. On se jich vůbec ani nezeptal, jestli teda ty děti už nechtějí jíst nebo chtějí. A než se stačili domluvit, tak byli pryč. A je to škoda, protože spousta těch dětí už je dneska schopný tu loď postavit. Takže si myslím, že v tomhle případě by tam záchranář měl dojet, podívat se na ně, protože pozná na tom dítěti, pozná, jestli je ještě vůbec schopný přemýšlet nebo něco. Pak teda musí to svý vlastní rozhodnutí. Ale jestliže to dítě je v pořádku, tak tam stát a počkat si u něj, u té lodě, až se to postaví, nalezou a rozjedou. To si myslím, že tohle je
učil toho záchranáře na té vodě. No a jinak nevím teda, co bych ještě vám řekl, nebo co bych to, pochopitelně ty hodiny, to psaní, to je dost velký problém, protože ani já se třeba nedozvím, kolik doma, kolik dojede závodu, nebo kde byli na závody, nebo to. To je opravdu, jako myslím, z těch svých lidí, jo, že se to nedozvím. Takže to nemůžu ani nějak to. Můžu jim říct, aby se přihlásili, ale to je konec. Tak jim to jako končí tohleto, no. To je asi všechno k tomuhle, jako k té záchraně. A mě končí teďko vlastně ty povolenky 20 lidí po celou školy letos. My jsme, jestliže nám to dovolí, tak my jsme, nebo jako klub, ochotní k tomu teda půjčit zase klubovnu, tak jak jsem to měl připravený teďko pro nás, a takže by se to nechalo udělat. Takže na tomhle tom se můžeme domluvit. No, jinak říkal Martin o těch nových legitimacích, to je právě to navazuje všechno z toho začátku, jak jsem mluvil, protože já mám ještě teď 5 těch nových legitimací, ty lidi se o ně nehlásí vůbec. Protože já nevím, je nechtějí, nebo já nevím proč. Věděli všichni o tom a nikdo se na to nehlásí. Jo. Takže to mě strašně mrzí, protože já je tahám sebou furt, aby, když se s někým sejdu, abych mu je mohl dát. Ale ten přístup mě mrzí. To, že ty lidi vlastně to potřebují, že jsou záchranáři a tím na to kašlou a tím je to hotový. A to se mi nelíbí. No a to je asi všechno, co já můžu k tomu kraji. Jestli se někdo chcete na něco zeptat, tak se zeptejte, protože hlava stará, už si moc nepamatuju, takže vždycky potřebují nakopnout trošku. Tak se zeptejte, co to. Já bych možná jenom zareagoval tady na Pepu. To, jak jsi říkal o tom, o té organizaci závodů a o tom, jak někteří ty záchranáři nezachraňují nebo zachraňují jenom ty svoje děti. Já si myslím, že to je taky trošku věc jakoby organizace závodů a věc ředitele závodu, aby si před závody tohleto s těmi účastníky vykomunikoval, a v případě, že se stane takováhle věc, že tam je nějaký záchranář, který se opravdu tam postará jenom o toho svýho kluka nebo holku a na ty ostatní kašle, tak bych navrhoval potom s ním třeba, a stane se to, tak provést nějaké disciplinární řízení nebo si popovídat o tom, jestli teda mu tu licenci neodebrát a pokud tohle to udělá. A to je tak jako nějaký můj návrh, jak to řešit. A co se týče teda toho zachraňování, jak jsi o tom mluvil, máš pravdu, není to jenom ta práce jakoby na té vodě, ale je to i psychologie a já jsem se snažil trošku na tom školení, ať už to bylo v Pardubicích, ale třeba i v Duchcově, který jsme dělali dřív, tak mluvit o tom, že o té práci s dětma, s těma nejmenšíma a jak k tomu přistupovat, aby ty děti nebyly stresované a aby to mělo nějaký smysl, protože si myslím, že spousta těch věcí není o tom přímém zachraňování, ale je to o prevenci, o psychologii, protože si člověk pak usnadní hodně práce, že jo, a tak dále. Ale to je potom náplní toho školení jako takových, takže to je jenom na okraj. No, já si myslím, Martine, právě, že tohle, že by měla být vlastně čest toho záchranáře. Jestliže dělám záchranáře, tak tam jdu za každých podmínek. Jo? Všichni už jdou na zebřeh nebo na břeh, tak? A je to tvrdý. Příklad, jo? Opravdu tvrdý. Ale přeci, když jsem záchranář a dělám záchranář, tak tam jdu za každých podmínek. I za ty podmínky, že vlastně já sebe částečně ohrozím.
Ne úplně teda, že to je to nesmysl, protože tam je to třeba, ale musím tam jít, když jsem mokré a zmrzlé a všechno, tak tam stejně musím jít, protože jsem záchranář. A čest toho záchranáře, to je to důležité, co mezi těma by mělo být. Tomáš, naprosto pravdu a naprosto s tebou souhlasím, že se musíme smířit. Proto taky prostě... vlastně já teď už na tu vodu moc nejezdím, protože... Pepi, má asi problém s nějakým připojením. Výpadek? Pepa vypad akorát. Je to jenom u Pepi, tady to nějaký problém. A tady, jestli můžu Markas do toho vstoupit, já bych to ještě rozdělil na dvě části. Jedna část jsou lidi, kteří jsou jmenovaní jako záchranáři konkrétního závodu, tam asi ten problém není, nebo aspoň co já mám poznatky z těch závodů, tak ono se ve většině případě se to dupluje právě s těma rozhodčíma. Ale tam to funguje a prostě ty rozhodčí nebo ty záchranáři jedou jako poslední z té vody opravdu a na Lipně to takhle funguje normálně a děláme to furt. Spíš máme ten problém, to, co popisoval Pepik, u těch záchranářů, který nejsou v rámci toho závodu vlastně přímo jmenovaný jako funkcionáři závodu, ale jsou to ty trenéři, kteří přijeli s tou lajkou a tam to je přesně to, co říkal Pepik. Ano, máme známé lidi, kteří přestože tam mají dvě lodě, tak ty si otáhnou na břeh, otočí se a jedou samozřejmě okamžitě zpátky do pola, zachraňují dárek, blázně do roztrhání těla. A pak máme lidi, kteří tam má jednoho obťáka a první, co je, tak dokonce ten motor vydá z vody na podvalník, protože se bojí, aby mu to v marině rozbilo člun. Přesně tak. A o tom jde, Martin, víš dobře, že když teda, říkám, já už nemůžu na tu vodu dlouho takhle bejt, ale víš dobře, když se jezdilo, tak jsem nikdy nešel z vody, dokud tam byla jedna loď. Protože nikdy nevíš, co se stane. A vy pamatuješ se dobře, že třeba na Lipně jsme jeli pro 420, tamhle za ostrov vůbec jsme nevěděli, kde je. A jezdili jsme tam v bouřce, v bleskách a vlastně byli jsme mokrý a všechno, ale to k tomu patří. Protože já jsem se dal na to, že budu dělat záchranáře, tak ho budu dělat. Jestliže chci si vozit jenom tam potom, no tak dobře, tak to nedělám. A to je další věc, kterou teda navazu, že já nemám zájem dělat záchranáře z rodičů. Protože většina těch rodičů jsou tam na 2-3 roky, na 4 a tím to končí. Ale oni furt teda jsou na ty svý děti. No, zaměřený. A já bych potřeboval, nebo myslím si, že ten záchranář by tam měl být jako záchrana pro všechny děti. Pochopitelně, že si ty svý hlídá asi trošku víc, ale když vidím, že tam je převrácená loď, tak nečekám, jestli to je Franty nohy nebo tamhle někoho jiného a vyrazím tam s člunem. Protože tam ten člun mám a jsem tam od toho. Takže tohle si myslím, že by se mělo trošku zlepšit. Jako. Ale říkám, nejsou to, neberte to jako všichni na sebe, protože tam to, tyhle ty, co jezdí stále a dělají v tom, tak tam to se to nevyskytuje. To se vyskytuje právě v těch nových lidech, nebo v těch jenom, co to jezdí jenom pro, já nevím pro co, aby mohli být na vodě, nebo aby se mohli předvědět, že mají člun, nebo já nevím. No, to je asi teda to všechno, co já bych tomu měl zatím teda. Martine, radím se, kdy tam hlásí. Radíme. Já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli jsme se přesunuli do bodu různé, tak já mám do bodu různé. Já si ještě to radíme asi počistím různé, trošku nám to uteklo z té zprávy těch krajů spíš do toho různého, ale... Ano, trošku mi to uteklo. Jo, já bych možná teď počkal ještě s tím, radíme si můžu, že bychom pokračovali v těch zprávách těch náčelníků, a pak samozřejmě různým otevřeme všechny tyhle ty možné diskuze dál. Protože jinak to neuřídí diskuze. Děkuju. Dobře. Takže spíš, že si Pepi Kábu teda má jakoby zatím všechno. Jo, já určitě. Tak já se omlouvám, že jsem teda sjel do tohohle toho, ale nevím, no to srdce ten tomu nedá. No.
Tak jo, Pepo, děkuju. Děkuju za tvůj příspěvek. A teďka, Martine, prosím, takže následuje, nebo měl by následovat Pepa Sosnovec za kraj 12, který teda se omlouval s tím, že je pracovně mimo. To, co mi sdělil, je pouze teda to, že mu tam, myslím, že tam byli, Martine, 4 ty záchranáři, jestli jsem se dobře díval, mu končí 4, ano. Takže tam... Dívám se správně. Ano, potvrduju. Takže tyhle ty 4 lidi by poslal na některý ze školení, který budeme dělat v příštím roce. To lidi by byli schopni asi vyškolit se v rámci Prahy, teda, jo, že to by asi by ten problém neměl být. No, jasně. Jo, to je teda všecko, co mám od Pepy Sosnovce. Takže pak bychom přišli teda na kraj 13 k Honzovi Tláškovi. Takže Honzo, prosím tě, jestli seš napříjmu. Tak... Ano, jsem napříjmu. Děkuji za slovo. Všechny srdečně zdravím ještě jednou. A nezbývá mi, než souhlasit s Pepíkem, který opravdu Pepíkábu výstižně tohleto všechno o tom hovořil, co je třeba na té vodě a co se nedělá anebo dělá špatně. U nás na Lipně pozoruju tenhle moment taky, že tam tatínkové přijedou bohatý se člunama a zachraňují své děti. A pak, když jdeme z vody, tak se stane to, že tam zůstanou některé lodě nebo děti bez ošetření, bez dozoru na vodě, což by se stávat nemělo. To má Pepík naprostou pravdu. A nebudu zdržovat, rovnou přistoupím k tomu hodnocení té naší sezony. Loni to bylo celkem jednoduchý, nebo letos vlastně, protože ty závody byly omezený z důvodu covidu a navíc větrné podmínky byly dost mizerný. Jezdilo se ve slabých větrech, takže ty zákroky naše nebyly nijak vážný. Většinou šlo o technické problémy, že se stahovala poškozená loď nebo kajutovky měly poruchy na té rozsáhlé trati, kterou jezdí, tak ty lodě jsme zachraňovali, protože u nás děláme i kajutovky, takže my máme moře závodů kajutovej, kde je posádka 5-6 lidí, včetně dětí, starců, žen a je tam dost práce s nima. Samozřejmě, to je ale už zase něco jiného. A tam Pepík mluvil o tom převracení obťáku, to jsme letos zavedli u dětí a takovou soutěžní formou bylo hezký počasí, oni převraceli obťáka, moc je to bavilo a byla to zábavná činnost, ale ze stran těch dětí, jo. My záchranáři jsme byli okolo a prostě jsme to povzbuzovali. Dalo by se na tom stavět ještě jako dál v této části. Jo. A co se týče školení, všichni víte, u nás bylo 16. října školení přímo v klubu v hale. Tam jsme školili kolem 60 lidí a myslím si, že to mělo úspěch, protože jsme měli velmi kvalitní lektory. Jo. Hlavně jsme navázali přátelství a spolupráci s vodní záchrannou službou, která na Lipně konkrétně teda funguje 100%, to jsou profíci a jejich lektorka přes tuto záchrannou činnost nám dělala školení v rámci. A ona to může provést kdykoliv 2-3 hodiny, měla panu, měla všechny ty přístroje, dýcháky, měla toho kufr. Takže to školení bylo hodnoceno velice kladně a navíc teda to vyvrcholilo tím, že krajský výbor svazu mě pověřil, abych příští rok někdy na jaře zorganizoval opakování další, ale o tom se teďko asi není jako místo na to, až přijdeme k těm školením, tak bych se do toho mohl zapojit, jestli by to nebylo vhodné spojit ještě s někým, nebo já nevím. Ale dostal jsem ten úkol, aby někdy v březnu se to udělalo zase buď u nás, nebo v Budějcích,
podle podmínek a že by, já bych ji oslovil a že by jsme prostě doškolili, protože u nás, když jsme to školení dělali, tak ještě řada lidí byla na závodech, bylo mistrovství v Polsku a jinde nemohli se zúčastnit z našeho kraje, takže by jsme je doškolili a zároveň by se někdo mohl přifařit z těchto krajů, kde potřebují 4 lidi nebo pár lidí, že bychom to mohli spojit. Takže to je asi tak ode mě tohleto momentálně všechno. Nespomínám si na nějaký detail, který bych zdůraznil. Takže tímto jsem vystřílel zatím, prozatím prach. Děkuji. Tak já děkuju. Martin, můžu, prosím tě, já jenom, že abychom napomínali jednu věc, tu informaci, kterou já potřebuji získat. Máme, já se šel tam i Pepika Kábe, že tam jsem se nezeptal. Ví Pepik o nějakých nových žádostech o jmenování, to znamená o lidech, kteří by chtěli nově získat kvalifikaci nějakého záchranáře? Ne, u nás by to bylo jenom jako proškolení stávajících záchranářů. Jasně, a v Praze, prosím tě, Pepo Kába? Máš asi stlumený mluvení. Kliknout na ten mikrofon nahoře na té liště a tam si to tím otevřeš. Pepík to má. Takže půjdeme dál, když to Pepíka nějak získáme. To znamená, že ty říkáš za jeho český kraj, že nevíš o nikomu, že by někdo měl zájem o novýho jakoby záchranáře. Ne, ne, novýho. No, tak už můžu mluvit. Já mám jednoho nebo dva, ale zatím to je takový nejistý. To jsou lidi, píšu který... si dva, Pepiku. Dobrý, píšu dva. Jo, já nemám vidět, že trošičku, kolik toho bude. Dobrý. Jo, jasně, dobře. Já děkuju a zase to dávám Martinovi zpátky. To znamená, měli bychom jít na kraj 14, 15. Jasně. Takže, já jsem teďka mluvil s Fandou Vitákem. On je připravený na telefonu, tak jestli vám to nevadí, tak to zkusím, jsem s ním domluvený na tom, že bych ten telefon dal na hlas a že by nám něco pověděl. Můžeme to zkusit? No, zkus to. Jestli to nebude chytat vazbu přes ten mikrofon, to zkusíme to. Zkusíme to. No Martin, ahoj, tak můžeme to zkusit, jo? Já tě tady pustím na hlas, jestli. Tak jo. Tak, slyšíme se? Ano, slyším. Takže dobré dopoledne, zdravím srdečně všechny kolegy z Plzně. A u nás se toho moc nestalo v loňské sezóně, v příští sezóně nevím, co se bude dít. Na rok 22 většinou... Po 4 letech jsme dělali školení HZS, ale já nevím, co po novém roce bude, nevím, jaký bude zájem, ale pokud zájem bude, tak školení zorganizuju. Tak to je moje message, kterou posílám teda jako kolegům, aby věděli, protože po 4 letech je vždycky třeba obnovit a přibrat nějaký nový. Dobře. Slyšíte mě? Slyšíme. Jenom lehká úprava, je to po 5 letech standardně. Po 5? No tak dobře, tak po 5. Tak já se na to ještě jednou podívám a to si když tak napíšeme do mailu. Jasně. Já jestli můžu jenom, já bych to doplnil, prosím tě, v kraji 14 a 15 končí licence v příštím roce jednomu člověku. Já slyším nějak velmi slabě, takže... Ještě jednou, já to teda zopakuju, že v kraji 14 a 15 končí licence jednomu člověku. Jo, takže pokud je potřeba takováhle, tak asi je určitě rozumný jo. Toho člověka poslat na školení, buď to do Prahy, nebo na sever Čech, tak to se domluvíme. Nějaký uděláme, takže se domluvíme. Jo, že Martin, v tý pozdě to nejsem už. Uvidíme, jak to bude vypadat po novým roce, co nás čeká a samozřejmě přeju všem krásný advent, nádherný svátky, zdraví, pohodu a do nového roku, aby jsme teda jachtali. Dobře, Fando, takže děkuju. Ještě chtěl Martin Soušek něco? Já jsem ho chtěl říct,
Pokud se týká Plzně a Karlových Varů, tak vlastně tam největší bomba toho školení je potřeba udělat v roce 2023, že tam končí 27 lidí, jo. Takže spíš tam je potřeba počítat. Jo, tak jsem to měl posunutý, Martine, děkuju, takže dobrý. To bude 23, souhlasím. Výborně, tak jo, děkujeme. Tak hezký svátky, krásný advent, opatrujte se, zdravíčko vám přeju. Ahoj. Taky, Fando, hezký svátky, ahoj. Ahoj. Tak, takže nám následuje kraj 16-17. Já jsem volal Jirkovi Petru, bohužel jsem se mu nedovolal, nemám od něj žádnou zprávu. Na tohleto jsem připravený nebyl, takže se to pokusím nějak okomentovat. V kraji 16-17 nám končí 18 lidí, pokud dobře vidím, a v kraji 17-13 lidí, což je poměrně velká množina těch záchranářů, takže tady určitě bude potřeba zorganizovat školení. Já se pokusím ho udělat asi teda u nás v Duchcově, tak jak jsme to dělávali předtím. A k tomu není co, no. Pokud jako toho budu účasten, tak se budu snažit to udělat stejně, jako jsme to dělali v Pardubicích, to znamená i s tou praktickou částí, to si myslím, že je dobrá věc. To, co vím tady od Jirky Petrů a co jsem chtěl ještě slyšet potom teda od vás, je to, že, nebo jinak, chtěl jsem se potom pobavit o tom, jakým způsobem jste naložili teda s těma voucherama do Avaru, protože vouchery do Avaru za rok 16 a 7, za kraj 16 nejsou všechny vyčerpaný, co teda vím od Jirky. Čili ty, co nemáte právní subjektivitu a nebyly vám přidělený peníze, tak jenom potom povězte, jestli teda jste, jak jste s tím naložili a s voucherama, nebo co jste koupili za záchranné prostředky a tak, jenom aby jsme si o tom popovídali. Nikde to teda neeviduju, ale abychom měli nějaký přehled o tom. Takže to je kraj 16-17 a následuje kraj 20, Rýša Kavka, o kterém teda vůbec nevím, ten se nevím. Prosím tě, Martin, máš tam ještě 19, což je, předpokládám, my ho akorát nemáme na webu uvedenýho a měl by to být asi Radek Satranský za 19, ne? Ano, potvrzuju, je to Radek Satranský a jinak co se týká Rýši, tak ten tady byl. Ten tady je, pokládám. Ríše tady je? A jo, tadyhle. Ríše Kavka je připojený, ano. Jo, dobrá. Ríše Kavka slyšíte mě? Ríše Kavka slyší. Ríše Kavka má vypnutou kameru, jo? Slyšíme se? Slyšíte mě? Ahoj. Slyšíme, tak když už jste, tak povídej a pak dáme slovo Radkovi Satranskýmu. Já teda kameru můžu zapnout, nevím, jsem na mobilu, nevím, jestli to funguje schválně. Jo, funguje. Jo, takže omlouvám se, já jsem se připojil před chvílí, protože jsem měl rozdělaný lepidlo, tak lepím dlažbu a zapomněl jsem. Takže doufám, že jsem nepřišel o něco důležitýho. Takže za mě, za 20, co se týče z školení, tak jenom zpátky podle té tabulky, co jsme viděli, tak mě to končí u dvou a potřebuju 8 pro školu. Nových, jo. Takže já jsem zkoušel se domluvit s Pardubicema na podzim, to nedopadlo, že byli plní, takže potřebuju to nějak vymyslet, aby jsme zhruba teda 10 lidí pro školu. To je jedna věc. Druhá věc, teda tu sezónu, nevím, u nás nic zvláštního nestalo, takže nevím, jak bych ji zhodnotil. Všechno nějak funguje, nebo chci se vrátit ještě k tomu, jak to funguje s těma záchranářema, co jezdí na závody, jakoby ty čluny ostatní, co nám pomáhají, což si myslím, že je velice dobrý.
Potom akorát teda úplně mi není pořád jasný a moc se k tomu nepřikláním zapisování té aktivity těm lidem, co nám vody zdají ty formuláře, protože kolikrát ty lidi tam vůbec na té vodě nejsou, takže s tím mám trošku jako morální problém a jinak se nic nestalo. Takže tak. Dotazy? Dobrá, děkujem. Jen, Ríšo, vy tam máte, vy jste dostali z toho přerozdělení vouchery nebo peníze? Ano, dostali jsme vouchery. My jsme za to nakoupili vesty, sice ne jakoby úplně na vodu, ale spíš jsme s tím dovybavili čluny, protože samozřejmě měly by asi být ty čluny nebo to, co máme, tak by měly být ve člunech. I když přiznám se, a trošku mě to vadí, že nepoužíváme, my jsme teda koupili 8 vest, ne úplně ideálních, ale tak, aby jsme je v těch člunech měli, protože my třeba, co se týče nadářku, tak my tam máme ty laminátové sporty, což ty čluny nejsou úplně ideální na záchranu, protože jsou trošku tvrdý na ty lodě. A tím, že kvůli technickým, tak jsme je prostě vybavili a máme vepředu v každém člunu teďka 3 vesty. Jo. Takže my jsme dostali, nevím, nějaký počet a koupili jsme 8 vest. Jo. Takže s tím jsme částečně pokryli tuhletu investici s tím, že už jsme i na technický a kompletně jakoby vybavený i v těch lodích, že ty vesty jsou. I když, přiznám se, není úplně ideální, nebo dobře, že nemáme na sobě. Ale obráceně, nejsou to zase takový ideální vesty, v kterých bych se člověk mohl pohybovat denně a pořád. Jasně. Ríšo, prosím tě, k těm voucherům, máte teda všecko vyčerpáno, nebo vám něco ještě zbývá? Ne, já si myslím, že jsme to vyčerpali úplně do mrtě, protože se přiznám, že nám tam zbýval nějaký drobnej a k těm vestám jsem koupil jeden frklík. Takže tím pádem jsme to vyčerpali. Jasně. Takže můžeš si tam ještě napsat frklík, ale to není na čulum teda. Dobře, jasně. Tak jestli je to všecko, Ríšo, tak děkuju. Jo? Jasně, za mě všechno. Tak jo. Takže nás poslouchej, můžeš při tom pracovat. Jo, budu teda znovu si rozdělám lepidlo. Dobrý, zatím budu na to, budu. Akorát, Ríše, prosím tě, ať si nepřilepíš ten mobil místo dlažby, jo. No, jasně, rád bych ne, no. Tak dobrá, jo, budu vás poslouchat, jo, ty něco sem. Jasně. Zatím. Díky, čau. Já bych se ještě vrátil o krok zpět a jestli můžu poprosit Honzu Tláška a Pepika Kábu, jestli by teda doplnili tu zprávu o to čerpání, jestli by nám řekli, jestli teda mají vyčerpáno všecko, jestli mají, nebo jim zbývají nějaký vouchery. Já tě postavím, Praha a Jižní Čechy jsou samostatní, to znamená neměli vouchery. Jasně, tak jo, tím je to vyřešení, to jsem chtěl. Není tak, ten, již tady bohužel ve pasostnostu není, ale Středočeský kraj je taky samostatný, takže tam ten problém nebyl, jo? Jasně, děkuju. Takže můžeme pokračovat dál. A já bych teda poprosil Radka, jestli nám může teda něco říct, může nám říct za Pardubický kraj. Radku, jsi ahoj, já vás zdravím. Ahoj, slyšíme se. Slyšíme. Za Pardubický kraj taky loňský rok v podstatě spíše soustřední tréninky. Závody jsme na Seči odjeli akorát 2 s naším a vlastně jedním ejťáci. Takže u nás aktivita nějaká moc velká není. Co se týče největší aktivita, bylo vlastně školení. A což bych chtěl tam Martinovi Košňákovi poděkovat, protože mi docela vytrhl ten spaty, já už jsem tam pytlíkoval s těma záchranářema, tak docela, respektive převzal jsem to od Milka Hodačovýho takový, že ty lidi potřebovali do školy, tak jsem rád, že se to povedlo. A přitom se ještě vrátím k tomu, zůstalo mi tam v té tabulce sice, že na příští rok 8 lidí,
na to školení ještě, ale mě jich zůstalo pouze 5, z toho jeden nový. Tam ty členové už nechtějí dál působit, takže když budete dát dokupy nějaký akce na příští rok, tak já tam mám 5 lidí z toho jednoho nového, no, 4 stávající jednoho nového. Radku, jestli tě můžu prosit, jestli víš, který ty 3 lidi vlastně o tom už dál nemají zájem, jestli mi to můžeš poslat do mailu a já jim normálně blokuju vlastně licenci hladinovky, ať nás to tam nemáte. Jo, nepíšu mail a jo? Nějak to dokonce dám dokupy. Super, děkuju. Tak to je k tomuhle. Vouchery jsme vypotřebovali, nějaký lana, kotvu, nějaký záchranné prostředky, přesně úplně nevím, karabiny. A taky jsme dokoupili asi nějaký prklíky a to, co jakoby, to bylo to. No. Zkoušel jsem to rozdělit tak nějak, rozdělal jsem to prvně, tak jsem to zkoušel rozdělit tak nějak mezi čluny, jako kdo s tím, kdo s tím jezdí. Snad se mi to povedlo, no, už nějak příští rok. No. Respektive, ještě tady nemám zprávu od Zlanškruna, jak to vyčerpal Michal Kučera, no, ale toho ještě doženu. Takže to je asi za mě všechno. Dobrá, tak jeli tomu, nevím, tak, bych... jeli tomu tak, tak ti děkuju. Ještě jednou taky děkuju teda za školení, za organizaci. A poprosil bych teda Radima, jestli nám může svůj příspěvek sdělit. Tak, co se týká Jihomoravského kraje, v Jihomoravském kraji situace je taková, že máme aktuálně 27 záchranářů, z toho aktivních mám 12. To mě trošku překvapuje, když se dívám na nějaké ty čísla, že třeba záchranářů třeba Ústecký, Liberecký dohromady přes 110 nebo kolik a podobně, tak přitom ten Jihomoravský kraj patří k těm největším. Každopádně, co se týče té struktury jako takové, tak my v podstatě z těch 12 aktivních záchranářů jsou 3 rozhodčí, nebo 3 čistokrevní rozhodčí, 7 trenérů a 2 tam mám v podstatě čistokrevní záchranáře, když to vezmu takhle, který se zabývají skutečně tou záchranou jako takovou. Takže takováhle u nás skladba. S tím, že co se týká pořádání závodů, ať už rok 20 nebo 21, tak v podstatě ty největší závody u nás jsou samozřejmě na Mlýnech, kde tu záchranu jako takovou pokrývá jednak vodní záchranná služba a k tomu trenéři, kteří tam dojíždí, případně rozhodčí. Co se týká Brněnské přehrady, na Brněnské přehradě jednak záležitost pokrývají trenéři a kromě toho tam máme taky velmi dobrou spolupráci s vodní záchrannou službou, která je přímo na Brně. Co se týká Vranova, tak na Vranově tam mám čistokrevného záchranáře Milana. Teď mě vypadlo jméno, omlouvám se. Milan Vystrčil, jasně. Milana Vystrčila, takže ten tam funguje bravurně, naprosto skvěle dlouhodobě. Ostatní vody nestojí ani za řeč, ať už je to Křetínka nebo Jedovnice, tak tam se jede jeden, maximálně 2 závody, takže úplně nic zásadního. Školení. My v podstatě máme pravidelně školení v 5letých cyklech, takže od té doby, co to mám nějakým způsobem na starosti, tak jsem dělal školení v roce 2013, 2018, další nás čeká 2023, velký. Nicméně vzhledem k tomu, že se nám v kraji poměrně hodně rozrůstají mladí, tak potřebuju vyškolit trenéry na záchranáře, ať už je to na Mlýnech, kde mě vzniká nějaká tréninková jednotka, stejně tak jako v Brně, ať už na lodních sportech, tak i na klubu, kde mám spoustu mladých a spoustu tím pádem i mladých trenérů k tomu, který potřebuji vyškolit, takže potřebu aktuální mám někde kolem 8 až 10 lidí. Co se týká příspěvků, příspěvek jsme řešili fakturačně, to znamená, nebylo to na vouchery a obecně to rozdělení právě teďka nějakým způsobem spouštím probíhá a je to formou příspěvku do klubu na dovybavení nějakého toho záchranářského vybavení a záchranářského materiálu jako takového. Takže to je asi tak za Jižní Moravu, co se týče zprávy. Tak děkuju, Radime.
A přistoupíme teda dále. Martine, poprosím o tabulku. Haló, haló. Další klub je Pál Olomoucký kraj. Tak, od toho teda nemám žádnou. Kuba, máme tady Kubu? Není tady. Není tady. Takže nemám žádnou zprávu. Nemám od něj žádnou zprávu, vůbec nevím, co se děje. Taktéž ani, pardon, od Petra Přikryla mám, ten se omlouval s tím, že je na regatě v Chorvatsku. Zprávu žádnou nepředal, takže bohužel kraj 23 musíme vynechat. A přistoupíme teda k Lukášovi Vavrlovi. Já vás tady taky vítám z Moravskoslezského kraje. My máme 24 členů a z toho letošním roce, co jsem zaznamenal, tak mám asi 14 aktivních záchranářů asistentů, co si myslím, že je celkem úspěch. K doškolení potřebuji doškolit 10 stávajících a asi 15 nových členů. To znamená, že nějakých 25-30 členů, co by potřebovali vyškolit, ale viděl bych to tak, že bych se s Kubou asi spojil a udělali bychom nějaké společné školení Ostrava Olomouc někde na půl cesty nebo něco podobného. Z voucheru, co jsme dostali, tak jsem nakoupil záchranné vesty, které jsem rozdělil do klubu, kde bylo nejvíc aktivních členů a používají jako záchranu. Což asi za zprávu všechno, jenom bych chtěl podotknout takovou zajímavost ohledně, protože my kraji máme dvě vody, Slezskou Hartu a Olešnou, kde potřebujeme na závody, pořádáme hodně závodu a potřebujeme tam povolit motorové čluny, což je takový oříšek, úřady se k tomu blbě staví, i když máme nějaký papír od ministerstva dopravy, ale ten moc neuznávají, takže pokud chcem povolit závod, trvá až půl roku dopředu, díky motorovým člunům. Chtěl jsem na Olešné požádat o výjimku pro trénování na celoročně, což se mi dokonce až na povodí Odry, kteří se měli k tomu vyjádřit, tak se mi až vysmáli, že mi vůbec nic takového nepovolí, protože to je voda, kde je zákaz jízdy s palovacím motorem. Tak bych chtěl jenom něco, jak tu si popřemýšlet o tom, zda bych s tím nešlo něco udělat tady s tímhle, abychom nemuseli mít nějaké velké omezení tím motorákem. Dobře. Tak pokud je to všecko, Lukáši. Jo, za mě to všechno. Tak děkuju za příspěvek. A přejdeme teda k dalšímu bodu. A to je teda zjištění stavu přerozdělení finančních prostředků a poukazů do jednotlivých krajů za aktivitu, který jsme v podstatě projednali. Takže přistoupíme teda k bodu 5, zpráva o hospodaření HZS. Tady bych poprosil Martina Souška, jestli teda nám může, ano, tadyhle tu tabulku. Takže, Martine, můžeš ji okomentovat? Určitě.
Hlavní záchranná služba pracovala s rozpočtem pro rok 2021 115 tisíc, kdy bylo původně alokováno 15 tisíc na školení, 50 tisíc na odměny pro záchranáře a ostatní náklady HZP ze výši 50 tisíc. Zatím z toho bylo vyčerpáno celkově necelých 60 tisíc, to z nás bývá nám něco malinko přes 55 tisíc. Pokud mu za co bylo, ty peníze byly utraceny, tak tady jsou výpis položek z účetnictví, to znamená identifikační karty na začátku roku za teď 181 lidí, které jsme prodlužovali licence na základě rozhodnutí výkonného výboru, že se jim automaticky prodlužovala licence kvůli aktivitě, tak prostě ta kartička vychází necelých 100 korun jedna. My jsme to řešili, původně jsem to měl v plánu, nebo chtěl jsem to řešit formou, že jsme si koupili tiskárnu a tiskli jsme si ty kartičky vlastně sami. Pak, když jsem si na to udělal nějaký finanční rozvrh a poptal jsem, kolik stojí ta tiskárna, kolik stojí do toho tonery, kolik stojí plastové kartičky, jakoby prázdní, na který se otiskne, tak nám v tom počtu těch našich kartiček vlastně vyšlo výrazně levnější varianta to zadat a nechat to vytisknout profesionálně přes firmu Adapt, což je ZIP z Plzně. To znamená, že teď v ten roce ještě budeme muset dovytisknout samozřejmě v rámci tohoto rozpočtu ten počet lidí, který byli vyškoleni nově, to znáte nějakých těch 74 lidí, takže na to je počítáno nějaký peníze, že ještě utratíme 7400 korun v rámci těch kartiček, které musíme, prostě ten dluh, který musíme vyrobit. Jinak potom dál organizační zajištění, školení od Černých po Šumavý, což vlastně byla strava pro účastníky, pro nájem nějakého areálu, nebo jak to mám říct, prostě celkově to vyšlo na 17 282 korun. Cesták, že jsem tam byl jako administrátor vlastně toho školení. A jedna věc, o tom ještě nebyla řeč, objednali jsme, že na základě toho školení i na tom Lipně vznikl požadavek objednat vlajky nový, takže bylo objednáno 50 kusů kvalitních poměrně vlajek ze poměrně silného materiálu, takže by to samozřejmě mělo nějakou dobu na těch člunech vydržet, i když prostě jezdí v jakýmkoliv počasí. Ty jsou vyrobený, ty vlajky jsou momentálně u mě. Určitě pak se musíme domluvit na systému, že původně jsem myslel, když jsme se setkali osobně, že bych samozřejmě tu bednu vzal sebou a tam bychom to rozdělili těm vám jako náčelníkům. V současné době teda bohužel přes tým si vám to nepošlu, takže vlajky jsou u mě, určitě nějak vymyslíme. Ty stály necelý 12 tisíc. A potom jsou náklady, vlastně tam, co vidíte, Kršňák, to jsou náklady vlastně na to školení, které proběhlo v Pardubicích, plus Karel Švecu, který tam vlastně na tom školení byl taky jako přednášející, a Martin Kršňák u školení vlastně taky Pardubice. Jo. To znamená, že od těch vlajek dolů, to je všechno, jsou náklady školení v Pardubicích. Takže to jsou vlastně, tohle to dává dohromady tu sumu těch vyčerpaných prostředků v roce 2021. Pokud se týká rozpočtu pro rok 2022, tak po dohodě jak s Martinem Kršňákem, původně jsme to navrhovali, a samozřejmě i s Radimem Vašíkem, tak jsme zatím naplánovali plán na 170 tisíc, kde se počítá nějakých 100 tisíc na školení. Že prioritou jsme usoudili, že opravdu je potřeba hlavně školit a vyškolit ty lidi, aby jsme dostali ty počty lidí zpátky do těch aktivní služby. A k tomu je navrhováno 20 tisíc jako ostatní náklady plus 50 tisíc nějaký pomůcky zase. Takže to je tohle z toho asi, pokud se týká hospodaření, čerpání rozpočtu a návrhu rozpočtu pro rok 2022. Jestli máte k tomhle nějaký dotazy, tak se samozřejmě ptejte, prosím. Jo, Ríšo? Já se jenom zeptám, jak mi půl mě šli ty kartičky? Já jsem někomu asi špatně slyšel, ale celý ten systém těch kartiček je takovej, že se vydávali v roce 2021 těm, co byli na jaře. Jim bylo automaticky prodlouženo kvalifikace o 5 let na základě aktivity.
To znamená, a potom se to vydává na základě proběhlé školení. Jo, to znamená, nemění se ty kartičky automaticky všem a máme to rozložené postupně, to znamená, jakmile se někdo účastní školení a je proškolený, tak se mu následně vydává nová kartička. Jo, dobrý, mě jde jenom o to, jestli někde neleží pro nás, takže dobrý, takže neleží. Takhle, leželi by pouze v případě, že bys měl někoho prodlouženého automaticky, ale v tom případě ta kartička by měla být odeslaná nebo předaná. Počkej, já se na to podívám, prosím tě, zjistím ti to, jo, protože tak nějak nezdržuju. Práceně, mě se 8 lidí prodlužovalo, takže kartičky jsem vlastně ještě neviděl, ani nevím, jak vypadají, takže nebo to jenom, aby někde naleželi. Dobrý. Ne, pokud se týká těch nových školení, to znamená teď, co bylo v září a v říjnu, tak tyhle ty školení ještě na to kartičky vyrobený nejsou. Jo, ty se budou vyrábět ještě do konce roku. Dobrý. Ještě nějaký dotazy ohledně tohohle toho, prosím, toho hospodaření nebo čerpání návrhu rozpočtu a podobně? Takže pokud tomu není tak, tak je, Martine, potřeba schvalovat ten rozpočet? Já se osmě myslím, že jsem k tomu, že se jedná o odbornou komisi, tak maximálně to může vzít na vědomí, ale nejsem přesvědčen o tom, že je to znamená potřeba schvalovat. Nevím, co se o tom myslí, radím, ale jsem o tom přesvědčený, že to pouze berete na vědomí. Rozpočet jako takovej nějakým způsobem jakoby předjednává výkonný výbor Českého svazu jachtingu a co se týče schvalování, tak jediný orgán, který tenhle rozpočet bude schvalovat, tak je valná hromada ČSJ. Dobře. Takže, Martine, děkuju. A přistoupíme teda k dalšímu bodu, a to je volba předsedy HZS. Jak už jsem teda tady předestřel na začátku, tak mý časové možnosti už neumožňují prostě se věnovat ještě více této činnosti. Já jsem se snažil prostě udělat maximum a víc prostě už nemůžu, to už bych musel být, to už bych asi nechodil ani spát. A takže potom tedy po rozhovoru s Martinem Souškem jsme se domluvili na tom, že přenechám tu funkci někomu, kdo na to bude mít víc času, víc energie. Já s tím nechci úplně šlehnout a říct ahoj kluci a mám zájem na tom, aby tam byla určitá kontinuita. A protože mám tu práci rád, ale prostě mám jenom dvě ruce a den má 24 hodin. Čili padl návrh na Roberta Kábu, který teda s funkcí souhlasil a jde o to, jestli tedy proti tomu nemáte nic a souhlasíte s tím, aby Robert se stal novým náčelníkem této komise. Takže o tom bych asi nechal hlasovat. Nejdřív bych se zeptal Roberta, jestli s tím souhlasí. Roberte, mikrofon. Pardon, někdo mi tady asi škodí. Ta nabídka přišla, to je pravda, nebo teda poptávka, vzhledem tomu, že v tom HZS-ku nějakou dobu sloužím, u jachtingu samozřejmě taky už nějakou dobu, a protože si myslím, že teda je tato, určitě tato, prostě to HZS-ko je důležitý, tak si myslím, že by se prostě mělo nějakým způsobem dál s tím pokračovat a navázat na ty věci, takže bych se pokusil, pokud teda samozřejmě to bude projednaný, odsouhlasený takhle, tak bych se chtěl pokusit prostě co nejvíc dál prostě jako pokračovat v tom dobrém smyslu toho HZS-ka a prostě s tom zdokonalování členů a všeho, no. Respektive to všech školení a těch věcí.
Radíme. Já jsem se chtěl Roberta zeptat obecně o je, samozřejmě s ním jako s člověkem souhlasím a vůbec žádný problém s Robertem nemám, ale jenom jsem se chtěl zeptat obecně o jeho vizi dalšího směrování hladinové záchranné služby, na čem plánuje primárně pracovat, nebo jakoby jakým směrem to celý vést, nebo jestli to teďka nějak zachovává v té stávající úrovni, nebo co vlastně, kam by se to mělo posouvat, jaký jsou Robert, ty tvoje vize? No, tak co se týče tohleto, ono se samozřejmě o tom, jakoby už vlastně ve své podstatě jste o tom mluvili a myslím si, že by to právě chtěl prohloubit, protože tam, co se týče právě třeba těch školení vlastně a zdokonalování vlastně těch školení jednotlivých záchranářů, si myslím, že by, protože vlastně mám teda s tím určitou jakoby praxi v těch oborech, co se týče školeních jakoby praktického rázu, tak tam rozhodně jsem chtěl jakoby vlastně podpořit vlastně a navázat tu Martinovu tu prostě na ty školení, které by měly probíhat opravdu jakoby praktickou výuku, protože co si budeme povídat, když budeme někomu, já nevím, 6 hodin prostě do hlavy na nějakém školení prostě vyprávět věci, tak po chvilce už stejně nebude moc vnímat a moc to jakoby asi úplně třeba nemusí každý zapamatovat. Takže nějaký prostě jakoby teoretický vlastně jakoby jenom nějaký vysvětlení věcí, ale potom vlastně jako si myslím, že hlavní část by měla být přesunut opravdu jakoby na ty praktický školení, ukázky, aby se to ty lidi vyzkoušeli, protože jak říkám i z vlastní praxe vím, že když cokoliv prostě budu, někdo mi něco poradí a tohle a potom to budu ale prakticky zkoušet, tak si to určitě líp zapamatuju, než když prostě to jenom budu několik hodin poslouchat, že jo. To znamená, že si myslím, že prostě by to chtělo vlastně jakoby posunovat to vlastně v tomhletom směru to prakticky, aby opravdu na té vodě, říkám, jako vlastně ve své podstatě si myslím, že to navazuje na ten trend, o kterém už jste mluvili, ale prostě to dál jakoby posunout v tom, aby bylo vlastně opravdu ta záchranná služba na té vodě jakoby kvalitní, aby ty lidi se uměli právě chovat jak těm dětem, jak k těm lodím prostě a vlastně měli teda, byl ten zásah opravdu jakoby co nejvíc, když to řeknu tak jako profesionální, samozřejmě myslím to v tom kontextu jako prostě toho, aby prostě byl funkční a aby samozřejmě prostě zajistil to, co chceme, aby jsme měli perfektní závody a měli jsme je bezpečný a neměli jsme žádný problémy. Jo, takže jako si myslím, že jakoby ten, a je to teda vlastně samozřejmě trend, což vlastně asi jakoby teďka i asi už i další, jakoby víte, co se týče třeba i školení, já nevím, třeba teď jenom nechci to odskakovat, ale třeba trenérů, kdy vlastně se taky přechází, že jo, z původních jakoby prostě nějakých seminářových záležitostí se přechází na praktické výuky, protože opravdu si myslím, že to má jako velký zásah a jako má to velký potřeba. To znamená, že jakoby to rozvíjení v těch školeních na tu praxi, na tu kvalitu, samozřejmě to obeznámení prostě těma věcma, aby prostě všichni viděli ty postupy, všechno prostě, aby se měli na tu vodě chovat, tak jak jsme tam měli souhlasili, aby se tam mělo nějakým způsobem dobře nějak, nebo dlouhodobější zásah, ale prostě by právě dělit opravdu ty záchranáři, kteří opravdu zachraňují a který prostě jakoby se vezou v tabulkách. Znamená podle toho i samozřejmě nějakým způsobem s tím pracovat. A to je vlastně jako co týče teda těch školení a takovýhle věcí. Pak samozřejmě otázka té administrace a tohle asi nevím, jestli jsi měl nějak na mysli. Nějak to asi není potřeba nějak to je jasný vedení té administrace, že jo, prostě aby bylo to. Ta moje otázka směrovala, jakoby, možná jsem to blbě položil, mimo jiné taky otázka jako i směrování, co se týká legislativy. Jestli jakoby, je nějaká vize, jak se v případě toho pustit nebo nepustit, konkrétně i zprávu od Lukáše jsme slyšeli, že prostě povolování nějakých trenérských člunů nebo obecně záchranných člunů na Olešnici třeba je problém a samozřejmě bojuje s tím více lidí a je s tím více problémů, takže je otázka, jestli v tomhle to máš nějak vizi, co by se případně pro to dalo dělat, nebo nějaký směrování lidí. Nemyslím, že všechno bys měl dělat jenom ty, od toho je samozřejmě nějaký tým lidí, nebo případně můžeme najmout nějaký další prostě odborníky a takhle z toho, ale spíš jde o to, jestli máš nějakou vizi nebo nějakou koncepci k tomu.
No, tak přiznám se, že teda samozřejmě, jako by to týče třeba otázka životního prostředí, povolání těch člů a takhle, tak samozřejmě jakoby konkrétní tu nevím, to bych si vymýšlel, to nechci dělat. To znamená samozřejmě, je to určitě tohleto problém, protože v dnešní době už vlastně jakoby v dřívějších dobách to tolik nebylo. V dnešní době už se bez těch motoráků moc úplně neobejdem kvůli té bezpečnosti a všemu. Takže jakoby jo, v tomhletom směru by asi, ale to nedokážu teda říct úplně zlej, protože to samozřejmě jsem se vlastně budou muset zjišťovat ty možnosti, podmínky, které teda by umožnily nějaký, když to řeknu, nějaký ty výjimky nebo nějaký prostě tyhle ty opatření na to povolení, aby nám to prostě dali a snažit se to tam jakoby protlačit prostě v rámci nějakého toho fungování. Ale říkám, tohle to je jenom, to teďka jako se přiznám, že to jenom jako určitě takhle. Když to vemu jako všeobecně, jo, myslím si, že je potřeba samozřejmě na tomhle tom zapracovat, protože pokud by se měl někde nebo se mají konat závody a není tam jakoby to zabezpečení k tomu, co se týče to té bezpečnosti prostě na té vodě, tak to není určitě dobré nebo není dostatečný, takže určitě v tomhletom směru by bylo potřeba prostě se na to zkusit zaměřit, kde by se našly nějaký prostě kličky, výjimky prostě někde, kdo by to mohl povolit, ale teda musím přiznat, že nejsem schopen teď jako nic konkrétně, protože tu situaci jsem jakoby víceméně nějak neřešil, to znamená no, nikdy, takže... Dobře, Roberte, díky, takhle se to stačí ta odpověď, díky. Jo. Tak jo. Ještě pardon, jenom samozřejmě potom ještě samozřejmě to propojení s tou vodní a touhletou, tak samozřejmě určitě jakoby čerpání informací z dalších zdrojů záchranných systémů si myslím, že taky není jakoby špatný. Ale třeba to samozřejmě jako dobře skloubit a vymyslet prostě to případný vzájemný fungování. Dobře, děkuju. Tak Roberte, děkuju. Čili zeptám se znovu, se svým jmenováním souhlasíš? Ano. Dobře, tak já teďka bych o tom nechal hlasovat, čili... Ještě co se týče toho procesní záležitosti, já to teďka úplně jenom nastudovaný, možná Martin bude vědět, ale předpokládám, že my nějakým způsobem dáváme doporučení výkonnému výboru, protože výkonný výbor jmenuje jakoby předsedu té dané komise, a s tím, že členy už si pak řeší ten předseda jako takovej, ale myslím si, že my dáváme výkonný výbor potom schvaluje, to znamená, že předpokládám to, na čem se tady usneseme, tak Martin předloží na výkonný výboru, který bude tuším 15. a tam tento teprve bude jakoby oficiálně jmenovat. Je to tak. Dobře, takže asi bychom stejně měli nechat hlasovat o tom, jestli jsme všichni pro. Je to tak, Martine, nebo? Jo, jako naše to samé jako komise si to můžete odhlasovat, nebo respektive určitě je to dobrý si to odhlasovat, aby byl jasněji tady mandát toho, že já to můžu s klidem předložit vlastně na tom výkonu výboru ke schválení. To znamená, že teď otázka je, já nevím, kolik lidí z vás je schopný psát do chatu, tak jak jsme zvyklí to já na výkonném výboru. Můžeme to zkusit a uvidíme, jestli se nám to povede. Martina, já myslím, že jednodušší bude, když se zeptáš každého zvlášť. Jasně, dobře, v tom případě to, ano, asi to je rychlejší, radíme, máš pravdu. Takže já to vemu po kraji, zeptám se, Pepi Kába je pro? Odtučil jsem od úst, že ano, ale má vyplý mikrofon. Anko, zapni mu prosím tě mikrofon ve pikovi. Tak, no, tak už to mám dobrý. Už to máš ano. Dobrý. Jsi pro? Ano, děkuji. Ano. Za 12 tady nikoho nemáme. Honza Tlášek za 13, prosím. Ano, ještě zvedám ruku. Ano. Výborně, děkuji. Za 16, 17 tady vlastně nikoho nemáme. Tam, já teda se přiznám, v procesně nevím, jestli vlastně jako prezident máš hlasovat, vlastně hlasovací právo, a předpokládám, že asi ano, takže to nějak sloučíme asi za tebe, Martine. Takže Martin Kršňáku předpokládám, že je pro. Ano. Výborně. Za 19 Radek Satranský. Ano, souhlasím. Výborně, děkuji. Ríša Kavku, slyší nás, prosím. Výborně, děkuji. Radíme. Za Jižní Moravu, ano. Děkuji.
A zbývá nám teda tím pádem 24 Lukáš. Takže výborně, takže si myslím, že je to jednoznačně schválený. Takže Reberte, máš evidentně silný mandát, já teda přednesu samozřejmě na základě tohoto jednání na výkonném výboru návrh, aby výkonný výbor tě jmenoval vlastně prezidentem nebo náčelníkem, jako přesně nevím, jaký je ten správný pojem hladinové záchranné služby. Takže hodně štěstí. Dobře, děkuju za prevenou důvěru, tak doufám, že bude k dobru. A že to bude fungovat všechno pro prospěch HZSK. Tak a asi já teď asi bych to ještě nechal furt na tom Martinovi Krčňákovi, že ten program si napsal on, to znamená samozřejmě, ještě měli bychom dál jít do té diskuze a ještě tam ty další body jednotlivý, který tam má Martin a pak samozřejmě jednotlivý body vás jako účastníků této diskuze. Tak děkuju, já samozřejmě nikam neutíkám a jak jsem už říkal, jsem připravený s Robertem nějak na tom jakoby spolupracovat nebo mu to předat tak, abych ho v tom nenechal úplně vykoupat. Takže mám tady ještě v hlavě prostě věci, které jsem chtěl udělat a které vám povím, ale ostatní bude už teda na Robertovi, jestli to nějakým způsobem realizuje nebo ne. A to je teda ta změna směrnice o fungování HZTS, kde teda vidím, a to je asi už teda do té diskuzi, a měl jsem potřebu o tom dneska hovořit, aby jsme teda si to ujasnili, kdo jaký na to má názor. A myslím si, že proto, aby jsme vedli dál ta kvalitní školení, které jsou podle mýho je to gro fungování naší komise, tak bychom měli mít k dispozici nějaké školitelé, to znamená lidi, kteří budou odborně na tom lépe než ty běžní záchranáři a kteří třeba nasají zase ty vědomosti ať už to bude třeba ta vodní záchranná služba nebo někdo jiný, ale budou to lidi, kteří se tomu budou aktivně věnovat a kteří potom budou schopní a budou připravení na to ta školení dělat kvalitně. Jo? Je to jako, je to prostě jako ze vším. Takže si myslím, že tohle bychom mohli, v tomhletom duchu bychom měli tu směrnici upravit, i když to není úplně to podstatné. Podstatné je to, jestli budeme mít ty lidi. Ale myslím si, že to je směr, kterým bychom měli jít a zvýšit tu úroveň toho vzdělávání. A můžem si potom, když to řeknu, hrát na to, že někdo jako má nějakou jakoby funkci vyšší v tomhle tom, ale to je třeba taková hudba budoucnosti, jo, abychom udělali nějaký stupně těch vzdělanosti těch lidí, ale říkám, to je spíš taková myšlenka. A další věc, která teda mě trápí, je to potvrzování té praxe a je to problém, který jsme tady řešili, nedat oprávnění některým členům k tomu, aby potvrzovali praxi těm nováčkům. Tak to je takový námět k diskuzi. Jinak ještě jsem chtěl k tomu povolování provozu člunů na vodních hladinách, kde je zákaz plavby plavidel se spalovacím motorem. Ono na to není žádný nějaký právní nárok, kličky se v tom těžko hledají a je to víceméně o lidech a o tom, jak se k tomu přistoupí. Jo. Pokud je tam ten úředník nějaký zatvrzelej,
těžko se tam ta cesta hledá, jo. Třeba na Jesenici tam to mají nějakým způsobem zajetý. To povolování funguje taky tak, že musí půl roku dopředu žádat o povolení, musí tam nahlásit motorový člun, jeho číslo, posádku a tak dále. A vstříc jim výjdou, jo. Ale je to vždycky o těch lidech. No. Těžko se tam hledá nějaký právní nárok na to, abychom tam mohli s tím člunem jezdit, když je tam zákaz. Jo. Takže to je k tomuhle. Myslím si, že důležitá věc je ještě, aby ty krajští náčelníci, kteří tu funkci dělají, byli pravidelně vzdělávaní a oni by mohli být těmi školiteli. Tak to je jenom k tomu. Já tady mám přes tu tabulku Lištu, moc tam na to teďka nevidím, ale bavili jsme se ještě s Martinem Souškem o zavedení registračního poplatku za školení. Je to taky takový námět k diskuzi, jestli teda nezavést poplatek 100 korun, 200 korun pro nováčky za školení, tak aby nám, aby to bylo alespoň teda na výrobu těch karet, protože se stává, že někteří se tam přihlásí a pak na to školení vůbec nejdou. My jim vystavíme karty. Je to takový námět. Řekněte si k tomu svý. Jo. Tak, nákup defibrilátorů od Karla Švece. Karel Švec v průběhu roku, to jsou takový, já jsem si tady udělal poznámky, které v průběhu roku jsem pozbíral, takže k tomu Karel nám tady navrhoval, že bychom mohli z volných prostředků nakoupit defibrilátory. Osobně si myslím, že to, nejsem se přesvědčený o tom, že to budou účelně vynaložené prostředky, nicméně jsem měl potřebu ten návrh projednat, protože nejsem přesvědčený o tom, že to bude jako hodně vynaložený, protože je to otázka vůbec toho, aby ten člověk s tím uměl, ten, kdo to bude mít na starosti na těch závodech, aby to uměl použít, aby ten defibrilátor byl v použitelném stavu a tak dále. Spíš si myslím, a není to levná záležitost, že by tohle bylo spíš vyhození peněz, než aby to k někomu pomohlo. Já si myslím, že by to, protože po 5 letech se z toho stane věc, která bude v klubu ležet někde ve skříni a stejně to nebude nikdo používat. Tak, naplánování školení na rok 2022 v jednotlivých krajích. O tom jsme teda už hovořili. Organizace bude už na Robertovi. Shodli jsme se na tom, kde, v kterých krajích teda to školení by mělo proběhnout. Takže tohle to bude už věc, kterou bude řešit Robert. A to je teda ode mě všechno. Radíme, prosím. Já teďka nevím, jestli to bude diskuze, jestli budeme diskutovat o těch jednotlivých bodech samostatně, nebo jestli mám reagovat na každý bod zvlášť a každý bude reagovat takhle samostatně, nebo jak představíš to vedení té diskuze, jenom jak viděl? Tak každý zvlášť ke všem bodům, ať to není na přeskáčku, pokud to máte. Proto, že to bude na přeskáčku, tak aby v tom byl nějaký jasný. Dáme slovo vždycky každý. Aha, jo, dobře. Tak co se týká
toho prvního bodu, co tam byl napsaný, tak obecně otázka, co se týče toho školení a jmenování a tady tyhle ty věci, je otázka, já bych se možná v tomhle tom zeptal konkrétně Radka Satranského, ta zkušenost jakoby z toho praktického školení, nebo částečně praktického školení, jaký z toho byly závěry, nebo za jakých to bylo podmínek, kolik foukalo metrů, kolik tam bylo lodí a tady takhle z toho, protože já jenom, abych se přiznal, tak jakoby já jsem na žádným takovým praktickým školení nebyl, ale přijde mi, že já nedokážu zabezpečit, aby zrovna ten den foukalo 15 metrů a v momentě, když někdo na hladké vodě má přijet a otočit tam nějaký opťáka, tak je to sice krásný, ale úplně na houby, protože potom když fouká, jsou vlny, tak je to úplně jiná disciplína v tu chvíli. Jo, takže nehledě na to, že zachraňovat opťáka je jedna věc, zachraňovat fairbola, ilku nebo něco, co není za co chytit, tak to jsou úplně jiné disciplíny. Takže je otázka, jestli je ta vize taková, že tady takovéhle praktické školení by mělo nahrazovat nebo nemělo nahrazovat školení nebo tu praxi potvrzovanou jako takovou, protože říkám, ty ostré podmínky jsou úplně někde jinde. S tím potvrzováním samozřejmě, tak jak už naznačil, tak já třeba osobně mám problém s tím potvrzováním, protože jednak děkuji Martinovi, že za mě převzal už tu databázi, že mě trošku uvolnil ruce, protože když jsem ji psal já a dostalo se mě na stůl, že jeden člověk v jednom dní potvrdil zároveň 30 lidem praxi, to znamená, že 4 dny na vodě, minimálně 2 záchranné akce, tak to máme napsaný. Já jsem do toho nešťoural prostě, jo, protože to by dopadlo škaredě, si myslím, ale prostě takhle to by to asi být nemělo. Jo, že já třeba konkrétně, když sebe jako záchranáře, tak já jsem za celou dobu potvrdil jednu praxi, a to konkrétně Markovi Pavlovskému, ze kterým jsem toho spoustu vody jezdil a prostě spoustu věcí jsme zachraňovali. Jo, ale určitě jakoby má smysl to praktické školení dělat tak, aby to bylo reálných podmínek, takže za mě skutečně jakoby nějaký školitelé prostě na té vodě, a já třeba, když jsem se tak nějak pohlídnul zpátky, ať už na letošní sezónu nebo na tu loňskou, tak určitě je spoustu závodů, kdy nefouká a kdy v podstatě nejsou žádný zásahy, ale pak je taky spoustu závodů, kdy člověk prostě má za den 5-6 zásahů, jo, že prostě tam nejde obrátit, převrátit ilku, tam jde odvést firebola a podobně. A to jsou ty věci, na které by ty záchranáři měli připravení a to dost dobře na hladké vodě úplně nejde. Takže možná se Radka jenom zeptám tady tímhle s tím, jak to probíhalo, nebo jestli skutečně to bylo jenom takový to teoretický, že můžu přijet na hladké vodě a obrátit ho. A za co mám chytnout? Takovou první bodu. No, já... Tak jestli můžu reagovat, než na to zapomenu. Samozřejmě máš pravdu v tom, že... Ne, vždycky se podaří opravdu počasí a my jsme bohužel tam měli bez věcí a ještě i trochu zimu, takže spíš jsme si trénovali přijetí koni na klidné hladině a odvázání, přivázání. Z mýho pohledu to je, samozřejmě na jednu stranu není to úplně vypovídající a potvrzování praxe je složitý. Na druhou stranu aspoň musím říct, že aspoň vidím, že ty lidi opravdu umějí s tím motorákem aspoň přijet, no. Je to jako těžký říct, no. Jako určitě to není špatně. Samozřejmě, jak říkáš, prostě nenaučí se tam všechno, no. Je otázka, jestli je to dost. Protože to není špatně, to určitě je pravda, ale spíš je otázka, jestli je to dost, aby nám stačilo, že záchranář umí přijet k nějaké lodi za bezvětří. To je jenom jakoby k tomuhle, proto obecně já jsem byl ten, kdo jakoby nějakým způsobem tam trošku dotlačil, možná víc násilím, nebo nevím, jak to bylo přesně už, když jsme to řešili s Karlem Švecem, tak jakoby nějaký to potvrzování praxe, kde skutečně ta vize byla, že na těch závodech prostě minimálně u těch rozhodčích je vždycky problém a já třeba jezdím poměrně hodně často sám a i pro mě je složitý prostě potom zachraňovat toho lasera nebo toho firebola, když jsem na motoráku sám a když prostě tam budou nějaký lidi, kteří na jedné straně pomůžou, na druhé straně prostě tím, že mi pomůžou s tím zachraňováním a já jsem schopný jim potvrdit praxi, tak proč ne? Jo, tak to pomůže i těm závodům a určitě i ty lidi se u toho něco naučí a já jsem pak s klidným svědomím, že když tam příště bude sám a pojede tam s někým jiným, tak prostě minimálně tu loď nerozbije a bude vědět zhruba, jak tomu přijet aspoň, nebo jak těm lidem pomoct. To jenom jakoby k tomu, proč to takhle vzniklo, proč to takhle je a to, že se to rozplizlo, že jsme nechtěli jsme to příliš omezovat, proto jsme tu pravomoc dali všem záchranářům a dopadlo to, jak to dopadlo, tak to jenom.
tomuhle jsem měl takhle. No. Takže to je jedna věc a potom se mi, co se týká těch dalších věcí, Martine, prosím tě, zhoď to, co tam bylo, já to, tady to okno si zhoď pryč někam. Zhodí, děkuju. Vidím tady zavedení registračního poplatku. Je otázka, co by ten poplatek měl řešit. Jestli by měl regulovat to, aby se těch lidí na ty školení hlásilo míň, nebo co to vlastně má regulovat tady tohle z toho, protože není to asi vybírání peněz, aby jsme v komisi rozhodli měli víc peněz, protože myslím si, že těch peněz je tam dost relativně. A pokud to má jenom regulovat, a jestli to má být třeba jenom formou nějaké kauce nebo něčeho takového, to je na zvážení. Jak tady s tím, já osobně se tomu příliš nepřikláním, protože na jedné straně těch záchranářů máme skutečně hodně, ale na druhou stranu, pokud reálně by měli dělat i tu praxi, tak tou samotnou praxí je otázka, jestli tu praxi mají vykonat před školením nebo po školení, tak tou praxí se to relativně zreguluje samo tady tahle věc. Nákup defibrilátoru, to asi souhlasím s Martinem, tak jak to říkal, tam v tom žádný problém nemám. Spíš tady mám ještě jeden bod, na kterým by měla obecně komise pod vedením jeho náčelníka pracovat, tak je v podstatě dát dohromady nějakou komplexní dokumentaci pro ředitele nebo pořadatele závodu. Spoustukrát si tady stěžujeme, nebo vlastně to navazuju tím na to, co říkal Pepík hnedka úplně na začátku v tom svým příspěvku z jeho kraje, tak s tím samozřejmě naprosto souhlasím, ale za mě nevím, do jaké míry je to chyba toho záchranáře, nebo do jaké míry je to chyba ředitele nebo nekomunikace. Podle mýho názoru, pokud budeme mít nějaký předpisy nebo nějaké doporučení pro ředitele závodu, tak aby na začátku měli nějaký briefing s těma všema trenérama nebo s těma lidma, který tam na tom závodě budou, jakým způsobem ty záchranné práce budou probíhat, tak to určitě smysl dává. Každopádně je potřeba dát dohromady a nikde nemáme popsaný nějaký organizační rámec, nějakou dokumentaci, závaznou dokumentaci, co je nebo není, tak určitě by dávalo smysl. Hodou okolností teďka v souběhu nebo už 14 dnů probíhá, ještě další měsíc minimálně probíhat bude školení rozhodčích. Byl tam jeden úkol, který dostala nějaká menší pracovní skupina, nebo já to teďka možná opakuju, nevím, kdo z vás na tom školení je nebo není, ale jedna skupina dostala na starost, aby připravila nějakým způsobem nějaký právní rámec a věci ohledně toho zachraňování, co je vlastně všechno potřeba, čím se máme řídit, nemáme řídit, jakým způsobem, jaký dokumenty jsou závazný, jaký jsou doporučený. Dali to celkem šikovně dohromady, tak je otázka třeba tady ty dokumenty nějakým způsobem převzít nebo to, k čemu se dopracovali, nějakým způsobem převzít, setřepat a dát to formou nějakého doporučení pro ty ředitele závodu, protože jedná se primárně o záchranu, kterou by měla mít na starosti tady tahle komise, ale dneska ty ředitelé, když mají být ředitelé, tak nevědí většinou. Zvlášť když jsou zkušení, neskušení, jsou tam nově, tak prostě nevědí. A ty, co to dělají dlouho, tak to dělají z nějaké setrvačnosti a je otázka, jestli to dělají správně, typu toho, že pak se stává na vodách, to, co se stává a je to na Lipně, je to na Mlýnech, je to na Nechránkách, je to na všech těchhle vodách. Jo? To si nemusíme povídat. Takže je otázka, my jsme určitě schopni s tím nějakým způsobem posunout jako komise hladinové záchranné služby, pokud dostaneme do hromady nějaký dokumenty a nějakou osvětu. Natočíme nějaký jednoduchý video prostě, nebo něco co když si poslechnou, nebo nějaký jeden papír, který když si prostě během 10 minut prostě přečtou ti ředitelé, tak minimálně nebudou úplně blbí. A budou o něčem vědět. Tak to jenom tady k tomu, co jsem měl do diskuze. Jo, Radíme, děkuju. Já bych možná jenom k tomu dodal, že ta praktická část školení nebyla myšlena tak, že by nahrazovala tu praxi jako takovou, jo, která se potvrzovala na tom formuláři, ale bylo to spíš o tom, aby udělat to školení zajímavější a nejenom teoretický. Jinak souhlasím s tím, že teda nějaká metodika pro školení HZS taková podrobnější by určitě byla ku prospěchu. Děkuju. Další tedy. Martine, můžu poprosit o tabulku. T
Tak. Takže Pepa, jestli teda má k tomu něco, Pepa Kába? No, já jsem asi to řík, co jsem jako z toho začátku. Opravdu je třeba trošku, aby ono totiž, když budeme opravdu to dělat poctivě, tak ty lidi to vidí na tom břehu. A to není jenom můj názor, ale rodiče, který já mám na těch závodech sebou, nebo který tam jsou účastní, tak sami říkají, jak je možný, že tam nechají loď a že tam nikdo není. Jo, anebo že k ní nikdo nejde, že je převrácená ta loď. To si myslím právě, že tohle by nám asi dost pomohlo taky v těch očích těch rodičů a toho břehového toho. Jo, protože je těžký tam vysvětlovat, jak je záchrana perfektní a jak tohleto a jak máme zajištěný děti, protože spousta rodičů se o ně bojí, což je pochopitelný. Báli jsme se všichni a bojíme se dodnes, ale když to vidí potom ve skutečnosti, je to jinak. No. To jako to mě mrzí, tohleto. Já si myslím, že opravdu ten záchranář by měl být, to je srdce. Záchranář je srdcová záležitost. Jsem tam proto, abych zachraňoval a udělám proto všechno. A o tom to je asi celý to, co já bych tomu řekl. Jinak je pravda, že to potvrzování toho, to je špatný to u těch náčelníků, takhle já jsem sám potvrdil asi dvě, myslím, že jsem potvrdil jsem Pavlouska, který jezdil ještě s tátou, to je snad jeden z taky nejstarších záchranářů, který to, když jsme měli školení, že se teda vrátím, že to vlastně to bylo první školení, které jsme měli, bylo to v Račickém kanálu a můžu vám říct, že teda bylo to týden a přijeli jsme všichni domů a měli jsme toho až nad hlavu. Protože jsme pravidelně ráno stávali 6 hodin, snídaně, bazén, na kanál, školení, v oběd, na kanál, tělocvičnu a bazén. To naplavání, tam se dělali takový ty záchrany přímo, když se topí člověk, jak to s ním udělat, jak to. A opravdu to bylo výborný. No. Jenomže chápu, že tohle asi v dnešní době se nedá už takhle udělat, protože my jsme to tehdy měli vlastně jako placený všichni, protože to bylo v rámci těch 14 dnů, který dával zákon na to, když si pracoval s dětma, takže do toho jsme se vyšli. No a to je asi všechno, jestli někdo se chce teda něco zeptat, jestli ještě jsem něco zapomněl, nebo tak připomeňte mi. Dobře, já bych, co se týče tady toho zákona, o kterém mluvíš, tak ono dneska platí něco podobného. Dneska platí tuší 7 dnů, jakoby, že může být až 7 dnů, že může být placené, pokud je to práce s dětmi a podobně, takže i dneska takováhle věc funguje. Tak to já jsem nevěděl, celkem dobrý. Já si myslím, že opravdu tohle dělá to na 2 dny, vlastně první den se to dělá, druhý den to, a ta, není tam ta praxe, to pochopitelně v tomhle to nemůže být, jo. Ty 2 dny to se absolutně nestihne. Takže kdyby se to udělalo delší, já si myslím, že by to bylo dobře. Tak jo, děkuju. Já vím, že to zabírá čas, ale... Děkuju. Takže já si teda k tomu myslím, že pokud bude další školení, samozřejmě dobře, ale... Určitě nebude tolik zájemců, jo, protože málo kdo bude ochoten tomu ten čas dát, ale to si myslím já. Dobře, Honza Tlášek. Honzo, máš k tomu teda nějaké připomínky? No, já se jenom totožnil s Pepou Kábu, s kterým jsem v těch Račicích byl a pamatuju si dobře, že jsme tam i lovili puky ze dna bazénu a zachraňovali jsme z windsurfingového prkna oběti a skutečně jsme tam dostali zahulit docela dost, ale chtěl bych se vyjádřit k té situaci, ty organizace záchranné služby při závodech. Myslím si, že by bylo dobré, aby každý ředitel závodu
si na takzvaném, už to bylo řečeno, briefingu svolal tu posádku těch záchranných člunů a důrazně se tam vysvětlily povinnosti, které ta záchranná služba, ta posádka má ten daný den, tento závod. Vysvětlili si, který typy lodí tam závodí, protože on je rozdíl zachraňovat obťáka a on je taky rozdíl tahat z maléru tornádo. Kdo někdy točil převržený tornádo, který má stěžeň ve dnu, píchlej v blátě, to je sacra práce. Jo. Takže tohle to je veliký rozdíl a tam by se ty posádky měly určit a domluvit s ředitelem a s hlavním rozhodčí, jaký jsou tam požadavky a nároky na tu záchrannou posádku. I to, s jakým typem člunu se do toho problému jde, protože on je rozdíl se přibližovat k nějaké lodi s gumákem a rozdíl je, je tam znáku, já to přeženu, řeknu, kdo znáte růženu, plechovej koráb nebo něco podobného, tak může dojít ještě k většímu maléru, než je, že buď někoho zraníme, nebo roztřískáme tu loď. A tohle by na tom briefingu mělo přesně jmenovitě padnout i to, že když se jde z vody, tak na té vodě zůstanou posádky těch člunů, a ne, aby byli první u stolu, u žrádla. Ne, ty tam musí zůstat a po ty lodě, které jsou na vodě, se postarat. No, tak tomuhle bych měl tohleto. K těm poplatkům, jak už bylo řečeno, myslím si, že bych asi ta stovka by nás nezachránila a jenom by to trošku zkomplikovalo činnost tomu organizátorovi těch školení. Jo. Takže to, a to potvrzení o té činnosti, to je složitý, protože já můžu dát potvrzení někomu, s kým spolupracuju v klubu. Znám ho, znám jeho schopnosti, možnosti, ale třeba další voda v kraji, bez drev, třeba kde nejsem, tam už to nemůžu dát. Jo. Tak jedině, jestli by tohle to mohl třeba dělat předseda klubu, který toho člověka zná a mohl by se za něj zaručit, že je skutečně kvalitní. To je jenom takový návrh. Co se týče, ještě jsem tam zahlítl ten defibrilátor, tam platí už to, co Martin řekl, že by to mohlo skončit někde ve skříni, protože nevyplatí se ho mít na jedné vodě. To musí být u toho obsluha člověk, který je zkušený s tím, že s tím skutečně umí dělat, že si neublíží a ten nemůže objíždět všechny vody třeba v kraji. Na to nemá čas ani sílu. Že jo? A tam tohle ty defibrilátory fungují spíš někde u takových těch problémů starších lidí, infarkty, zástavy srdce a to. My na té vodě asi máme spíš úrazy krvácivý nebo takový přitopení, takže si myslím, že by to taky nebylo zrovna vítězství. A to je asi tak, to školení tady ještě čtu, to se pak domluvíme asi s Pepíkem Kábu nebo s někým, jestli bychom to nespojili, ale to už je věc dalšího jednání během jara. A to je asi tak všechno, co já mám, abych to dlouho nezdržoval. Děkuju. Tak jo, děkuju. Martine, prosím o tabulku. Děkuju. Tak. Líša, slyšíš nás, Líšo? Líša se asi přilepil k dlaždičkám. Takže Líšu vynecháme. Radim už se vyjadřoval. Já už jsem říkal, jediná věc možná, která jakoby souvisí zase s tím školením, tak je otázka, co se týče organizace těch školení. Ono to souvisí s nějakou náplní a revizí toho, co tam má být a nemá být, ale určitě se zamyslet i na nějaký maximální množství frekventantů, jo? Že pokud by to školení částečně mělo souviset i s nějakýma praktickýma ukázkama na vodě, tak je otázka, do jaké míry 50 lidí a podobně, takové školení snese, nebo jestli je to prostě potřeba nějak limitovat.
obráceně, nebo můžu se vrátit jakoby k trenérům. Robert, výhodu máme v tom, že může nám spoustu zkušeností přinést z těch trenérských záležitostí, kde je mimo jiné taky jedním tuším z pěti školitelů na trenéry trojky, takže může i nějaký zpětný vazby a zpětný zkušenosti aplikovat i k nám ve smyslu, když teďka měli školení na Čiku a taky úplně moc nepoukalo, tak jak je to, co je vlastně rozumný a není rozumný, protože taky tam dělají ty praktické školení a tyhle ty věci, takže určitě v tomhle má spoustu zkušeností a věřím, to bude i spoustu i k nám doházet z Třinece. I co se týče toho počtu a limitace těch počtů, které jsou samozřejmě zásadní. Tak jo. Děkuju, Radime. A zbývá nám tady teda Lukáš Bavrla. Já mám teď nějaký problém s připojením, tak doufám, že mě budete slyšet. To jsem tak, že i směrnic změn a fungování toho HZS je celkem dost, jak zásady chování členů HZS na vodě, tak nějaké doporučení pro ředitele nebo nějakou pro nové školení. Tak jestli nesestavit nějakou odbornou komisi, která by se celému tématu na Roberta trošku hodně. Jestli si nezamyslet nad tím a nesestavit nějakou komisi, která by zkusila něco udělat. Všecko. Dobře, děkuju. Já si můžu tady tomuhle s tomu se k Lukášovi určitě přikláním, nebo respektive předpokládám, že výkonný výbor schválí Roberta a tím pádem budeme mít nového náčelníka, ale Roberte, určitě to vnímám tak, že ty bys měl být především ten vůdce a udávat nějaký směry, ale určitě to není rozhodně jenom na tobě, abys všechno dělal ty a všichni ostatní, aby jsme tě jenom buzerovali a koukali na tebe, ale samozřejmě budu rád, pokud členy minimálně HZS a nebo i případně další, který uznáš za vhodný, tak zapojíš do té práce a že se nám to podaří někam posouvat. Jako rozhodně, jestli teda jenom můžu krátce, tak rozhodně samozřejmě prostě určitě jako já preferuju zrovna jakoby týmovou odbornou spolupráci, protože jako nikdo není tak chytrý, aby zvládal všechno, takže veškerý názory a prostě jakoby připomínky a vlastně od různých lidí, kteří prostě do toho mají co říct, jsou odborní, prostě mají k tomu nějaký dobrý nápady, tak určitě podle mě je dobrý tohleto skloubit, takže rozhodně si myslím, že tím směrem je to rozhodně 100% lepší, než prostě si vymyslet v jedné hlavě nějakou chiméru, která potom třeba není realizovatelná a další člověk to hned rozstřelí, protože má prostě pravdu. Jo, to je jenom jako takový ten suvka. Dobrá. Takže děkuju. Takže máme tady, naše diskuze se asi blíží ke konci. Já jenom jestli teda mám taky se k tomu vyjádřit, nebo ne? Určitě, určitě. Jestli můžu teda to, já se podívám, kde jsou teda ty body. Tak, co se týče, on to tam zmizelo. Tady to. Tak o těch směrnicích, to, co teďka jsme se vlastně bavili, nebo nějaký ty úpravy, že jo, prostě a nějakým způsobem teda vytvoření prostě aspoň nějakých osnov a toho, aby vlastně se podle toho dalo řídit a vlastně potom posléze teda i třeba pro ty ředitele závodu, pořadatele, aby prostě měli třeba nějaký body, okle kterých by se mohli jednoduše řídit a nemuseli by si každý vymýšlet nějaký svoje věci a zbytečně se to třeba někde komplikovat. To jako se o tom bylo určitě to, co se týče teda těch školitelů, jak jste se vyjadřovali, myslím si teda u tohohle toho, že to může být trošku problém, aby to nesklouzlo do takového jako my posléze, kdy bude v určitým způsobem jakoby nutnost něco potvrzovat v uvozovkách, tak aby to nesklouzlo do nějakého jako masivního podepisování nesmyslů. Jo? Protože potom samozřejmě jako jenom proto, aby se někdo očkolil, protože je potřeba na závody, tak mu to někdo podepíše a pak ten člověk právě vlastně jako má ten problém prostě opravdu třeba, jak jsme se tam bavili, vůbec přijet z lodi, což vlastně, jestli to tam dál není potom, jestli můžu vlastně radíme jakoby trošku navázat k tomu vlastně k té otázce tebe, co se týče vlastně právě té praxe, jestli má smysl ve slabém větru nebo ne, tak samozřejmě pochopitelně jakoby z pohledu záchrany, to víte všichni, prostě skvěle, to nemusím opakovat, ale jak to funguje nebo nefunguje,
ale pravda je prostě i ta, že prostě jsem se třeba sám setkal, byť ve slabém nebo ne, zrovna jakoby nějakým problematických podmínkách povětrnostních, tak jsem se setkal s tím, že prostě jsem viděl člun, který prostě začal nacouvávat k lodi, převržený lodi, nebo respektive jakoby dítě, který tam prostě plavalo ve vodě s nohama dolů a začal k němu nacouvávat s motorákem, jako ze zadu motorem, jo, například. Takže ten chtěl jenom jakoby říct, že právě vlastně jakoby je podle mě potřeba tyhle ty praktické věci, vlastně to, co my jsme jaksi naznačoval i co jsme tam my zažili třeba i na tom školení trenérů, ale vlastně jakoby si udělat určitou vlastně jakoby specifika na určitý podmínky, protože samozřejmě nemůžeme si vybrat, v sobotu nám bude foukat 15, my si to vycvičíme. Ale na druhou stranu si myslím, že se dají připravit jakoby předpoklady a vlastně vždycky nějakým způsobem, pokud nemáme tu možnost prostě to roztáhnout, třeba teďka to fakt říkám jako příkladově na 4 víkendy, aby jsme si vybrali ten správný, tak samozřejmě si udělat předpoklady vlastně jakoby těch možností trénovat a snažit se prostě tou praxí aspoň vycvičit třeba kort třeba u těch nových lidí, si myslím, že takovýhle věci, kdy jsou ty podmínky o něco míň horší, ale prostě můžeš jim vysvětlit, jak má se správně chovat, jak tuhle loď má chytit a takovýhle věci, tak pro ten prvotní vlastně výcvik si myslím, že se to dá taky aplikovat třeba v horších podmínkách, nebo v horších, teda myslím opačně, jakoby, že nejsou tak horší ty podmínky, jo, že prostě si aspoň to ošahají a tak. Neříkám, že to je ideální, ale myslím si, že se tam jakoby s tím asi trošku pracovat dá a určitě bych jako si myslím se od tohleto úplně od té praxe i byť v těch horších podmínkách jakoby neopouštěl bych to. Tak. Kde to je zavedení registračního poplatku, nevím, tam asi to bylo myšlený podle mě, nevím Martin, jak to, ale měl to podle mě myšlený na to, aby opravdu se tam asi bezhlavě nehlásil kde kdo, aby se třeba aspoň zaplatil ten prvotní režijní karta a takovýhle věci a tohle, takže to je samozřejmě asi otázka. Nevím, takhle, jako upřímně, jestli někdo prostě si chce udělat HZS-ko, tak když dá 200 prostě za to, že se mu vystaví kartička, takhle dneska se platí v podstatě zálohy na kdejaký čip a kartu, tak si nemyslím, ano, nemluvíme se tady o 2 litrech, že jo? Jo, ale pokud mu řekneme, hele, tak tady máš 200 za to, vystavíme ti za to kartičku, uděláme ti formulář a takhle, tak si nemyslím, že by to měl být v dnešní době až takový problém, je to můj subjektivní názor. Pokud samozřejmě s tím někdo problém má, tak pak je otázka jenom rozdělení toho, jestli to je kvůli tomu, že to jako nechce dělat a chce jenom se někde nechat podepsat, anebo jestli prostě opravdu je hmotně třeba na tom tak špatně, že ty 200 nemůže dát, ale to je jenom takový lehký náznak. A co se týče těch defibrilátorů, jestli můžu ještě, abych teda nezdržoval úplně to, tak jenom jsem chtěl to, protože mám nějaký s tím zkušenosti, co se týče těch nových AED-ček, těch automatizovaných defibrilátorů, co se týče obsluhy a tohle, to není to vůbec problém, protože samozřejmě tyhle jsou úplně automatický, výdržnost je zhruba 5 až 8 let při určitém testovacím režimu občasným, co se týče baterek a takhle, ve svým podstatě výměna baterek a není to vlastně to, to znamená, opravdu s tím dokáže zacházet podle návodu, samozřejmě musí se brát ta správná verze, znám, jak říkám, znám několik různých verzí, který jsem nějakým způsobem řešil a takže to jakoby v tomhletom pohledu není určitě problém, co se týče obsluhy, ale na druhou stranu určitě souhlasím s tím, že si myslím, že pokud by teda tohleta úvaha byla, tak si myslím, že patří spíš do pořadatelů a klubů, jo, kde by byl prostě ten defibrilátor k dispozici, rozhodně na vodě s tím se nic neuděláme, jo, prostě to jako není úplně zrovna ideální. Ono se to fakt blbě lepí, když je ten člověk mokrý a celý v tom v neoprenu a podobně. A takže tohle to si myslím, že spíš by mělo asi spadat do toho, aby to třeba teoreticky, a což se nás teda samozřejmě primárně nikdy netýká, bylo prostě otázkou, jak říkám, pořadatele klubu, který tam může tohle mít k dispozici a pak to. Ale jinak, jako co se týče obsluhy a všeho tohle toho, tak to funguje. Ale je to otázka tak 30-50 tisíc určitě, pokud se bavíme o tom automaticky u té automatické verze. No. Tak jenom, jestli takhle někdo, jestli někdo něco má k tomu. Děkuju. Martine? Tak, já jestli můžu na závěr, já bych nejdřív, pokud se týká těch registračních poplatků, byla to, co myšlenka byla ta ne, že bych chtěl z lidí tahat peníze, ale spíš to bylo snaha odradit ty lidi, kteří si to dělají jenom protože chtějí mít, řeknu, vlajku na člunu. Na druhou stranu, pravda, když má někdo peníze na to, jestli koupí člun, tak asi žádný registrační poplatek ve výši, i kdyby 500 korun ho neodradí od toho, aby se tam přihlásil. Takže tenhle ten návrh svým způsobem vzniknul u mě, ale beru ho zpět, protože vlastně je to asi nesmysl.
Jo, ty kartičky asi jsme schopni vymyslet v rámci rozpočtu svazu, respektive jako rozpočtu hodinovky svazu Eftingu a to znamená, to je pohledně registračního poplatku. Další věc, co mám, ale o tom zatím Martin Kršňákou nemluvil, vzhledem k tomu, jak jste vidět, tam máme, že nám zbývá nějakých 55 tisíc rozpočtů, který samozřejmě musíme vyčerpat. Byl takový plán, že bychom koupili všem krajským náčelníkům jako odměnu nebo poděkování záchranářské nůž někde v ceně nějakých okolo do 1000 korun na osobu, což je nějakých 12 tisíc. A zbývá nám pak po tom rozpočtu nějakých 35 tisíc a tady jsme měli myšlenku, že by se za to koupili kvalitní záchranné vesty. Samozřejmě teď jak to rozdělit, že samozřejmě za těch 35 tisíc jich koupíme bajvoko 7, možná 8, když se povede nějaká sleva. Já samozřejmě bych doporučoval ty vesty, asi mám dobrou zkušenost, ta profesionální záchranná vesta od Hyka, sice to vypadá jak v neprůstřelné vestě, ale na druhou stranu ta vesta je typizovaná na to, že i kdybyste výjimečně potřebovali, jakože není standardní záchrana tím, že bychom skákali do vody, ale je to stavěný na to, že to má uvést vlastně dva dospělí lidi, ta vesta má to kvanta ta kapes, chodí se v tom, nebo funguje to dobře. A moje myšlenka je taková, že se podívám na nejaktivnější lidi z té republiky, to znamená, tak jak jsme měli ten přehled. Já samozřejmě třeba o to, že vestu mám, tak nechci tu vestu, to znamená, postoupil bych jí dál. Radím by si určitě zasloužil, by ten jezdí furt ve starý vestě ještě z Farbola. Já ji mám, Pavel Moroňu má tu samou vestu. Marek, myslím, že má taky kvalitní vestu, že bychom se domluvili s těma lidma v tom pořadí takhle od zhora dolů, kdo by o tu vestu měl zájem a do toho počtu, který nám dovolí ten rozpočet, že bychom ty vesty jim koupili. Jaký na to máte názor? Tak, jestli můžu já s tím souhlasím. Myslím si, že určitě potřeba podpořit lidi, kteří jsou aktivní. Tomu nakonec tu aktivitu máme. Otázka je její vypovídací schopnosti. O tom jsme tady diskutovali, ale nic lepšího tady nemáme. Takže za mě platí teda poděkovat tím způsobem těm, kteří na té vodě jsou. To je všechno. Tak. Další teda, kdo tabulka. Ještě máte někdo něco? Chce se někdo přihlásit k tomu? Pokud ne, tak já jsem si tady napsal v ruce zápis té dnešní schůze. Já bych vám ho v rychlosti jenom přečet, jestli s tím takhle souhlasíte. A budete samozřejmě ten zápis pak půjde i na výkonný výbor a tak dále. To znamená, jestli mi dáte chviličku přítomní, tak to víme, kdo tady byl. Program ten máme na stěnce tady. Tak, další. Přítomní náčelníci krajských HZS přednesli zprávu o činnosti v jednotlivých krajích. Martin Kršňáku přednesl zprávu o činnosti HZS za rok 2021. Soušek přednesl zprávu o hospodaření a čerpání rozpočtu za rok 2021 a informoval o návrhu rozpočtu pro rok 2022. Martin Kršňáku rezignoval na funkci prezidenta a navrhl jako nového předsedu Roberta Kábu, který byl jednoznačně jednomyslně schválen všemi přítomnými krajskými náčelníky a pověřuje Souška, aby tento závěr předložil výkonu výboru ke schválení. Dále, v různé. Radim Vašíku doporučil zpracovat dokument doporučení postupu záchrany pro ředitele závodu. Za druhý jsem si tady napsal úkol pro Roberta Kábu provést revizi dokumentů týkající se HZS a navrhnout jejich novelizaci. Dále, za třetí, návrh Karla Švece na pořízení defibrilátoru, k tomu byl zaujato negativní stanovisko. Za čtvrtý, HZS navrhuje zorganizovat v roce 2022 školení v Praze, Dubcově a Olomouci s otazníkem, na Moravě, to nevím, ale prioritně, že víme, že v tom Olomouci a na tom severu tam je vlastně nejvíc lidí, kteří se potřebují doškolit. Dále, za páté, řešil se případný registrační poplatek za účast na školení, tento návrh nebyl přijat. Za šesté, školitele a právní osoby pod rozvání praxe. Úkol pro Roberta Kábu to rozpracovat s případně nějakou nově vzniklou pracovní komisí, která by se tímto zabývala. Za sedmý, odměna pro náčelníky, to znamená 12 nožů krát v hodnotě bají okolo 12 tisíc. A za poslední, zbytek rozpočtu, to znamená 35 tisíc, ty vesty, jak jsem o tom mluvil před chvilkou.
Máte k tomu zápisu někdo něco, nějaké připomínky, nebo že by tam něco vyloženě chybělo, co byste tam chtěli ještě doplnit? Ty ne, výjimečně? No, já nevím, jestli, já jsem, ono to šlo hodně rychle po sobě, tak jsem si to nechci úplně všechno, jenom jestli tam máme nějaké to prověření té směrnice na to školení. Ano, úkol pro Roberta Kábu provést revizi dokumentů týkající se HZS a navrhnout jejich novelizaci. Jo, dobrý. Jo. Takže jestli s tím takhle souhlasíte, tak já pak samozřejmě ten zápis přepíšu, že jsem ho tady psal v ruce, že jsem nemohl psát, nebo to neumím psát, tak když mám prezentaci puštěnou v Teamsi, jako nevím, jak se dělá. Takže já to pak přepíšu samozřejmě do počítače, ten zápis bych vám rozeslal a samozřejmě bude zároveň předložen výkonný výboru jako informace od nás ohledně průběhu tohoto školení nebo schůzky. Tak. Může být? Může být. Ano. Ano. Takže já vám děkuji. Já nevím, máte spíš ještě někdo něco na srdci? Co byste, s čím byste si chtěli podělit? Já bych závěrem této schůzky chtěl poděkovat Martinovi, že to s náma vydržel, že to po Karlovi popotáhl zase kousíček dál a zároveň popřát Robertovi, aby nás nešetřil a podařilo se mu z nás vymlátit maximum, aby jsme mu pomohli a posunuli celou komisi dál. A já, jestli můžu závěrem za komisi závodu Českého svazu elektriku poděkovat vám všem, to znamená i těm náčelníkům v jednotlivých krajích, protože samozřejmě pracovat s těma našima ovečkama není vždycky úplně jednoduchý, takže vám díky za práci, vydržte nám, pracujte dál. A zkusme všichni pomoct samozřejmě, když bude potřeba Robertovi, když se nás požádá, aby jsme to nějak posunuli někam ku prospěchu a aby ta hladinka prostě vzkvétala. Takže vám děkuju za mě, přeju vám krásné Vánoce, hodně zdraví a děkuju. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj, ahoj. Taky přeju krásné svátky a hodně zdravíčka všem. Taky. Tak jo, mějte se.